Vítám na dnešním zasedání zastupitelstva města Třebíče všechny přítomné zastupitelky, zastupitele, tajemníci úřadu, vedoucí odboru a veřejnost a zahajuji druhé zasedání zastupitelstva města v roce 2024, které bylo svoláno v souladu se zákonem o obcích a jednacích řádem zastupitelstva města Třebíče. Žádám všechny přítomné zastupitele o zasunutí karet do hlasovacího zařízení, abychom zkontrolovali přítomnost. Konstatuji, že na dnešním zasedání zastupitelstva je přítomno 24 členů zastupitelstva. Omlouvá se pan kolega Kratochvíl, pan kolega Neumann, pozdější příchod nahlásil pan Barák. Konstatuji, že zasedání zastupitelstva je usnášení schopné. Zapisovatelkou z dnešního zasedání zastupitelstva města určuji paní Hanu Svobodovou. Zápis předešlého zasedání zastupitelstva města byl řádně ověřen a je zde přístupný k nahlédnutí. Nebyly k němu vzneseny žádné připomínky. Informuji všechny přítomné, že zasedání zastupitelstva města je vysíláno online na webových stránkách města, kde bude následně umístěn i audiozáznam a videozáznam z dnešního zasedání. Program dnešního zasedání zastupitelstva jste předem obdrželi elektronicky. Ptám se, zda má někdo z členů zastupitelstva nějaké návrhy na doplnění či změnu programu dnešního zasedání zastupitelstva. Pan kolega Hrůza, prosím. Hezké odpoledne, dámy a pánové. Pane starosto, já si dovoluji jako předkladatel majetkových bodů navrhnout stažení bodu číslo 15 z dnešního programu zastupitelstva. Děkuji. Reflektuji tento návrh. Nevidím nikoho dalšího přihlášeného, budeme tedy hlasovat o schválení navrženého programu mimo bod číslo 15, který navrhovatel stahuje z dnešního jednání. Spouštím hlasování a ptám se na váš názor. ...24 zastupitelů bylo pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji pěkně, pokračujeme volbou ověřovatelů zápisu. Žádám zastupitele o návrhy na ověřovatele zápisu z dnešního jednání zastupitelstva. Nevidím žádný návrh, dovolím si tedy navrhnout pana kolegu Tomáše Chlachulu a pana kolegu Milana Cajbrta. Oba dva souhlasí. Přejdeme tedy k hlasování o návrhu ověřovatelů zápisu. Spouštím hlasování a ptám se na váš názor. 23 zastupitelů bylo pro, nikdo nebyl proti, jeden zastupitel se zdržel, návrh byl přijat. Dalším bodem schváleného programu zasedání zastupitelstva města je informace o činnosti Rady města Třebíče. V období od 18. ledna do dnešního dne se uskutečnilo celkem 7 schůzí Rady města. Usnesení s přílohami jste obdrželi a podkladové materiály projednané Radou města jsou na webovém úložišti. Otvírám tedy diskuzi k tomuto bodu. Paní Kutinová, prosím. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych se chtěla zeptat na radu 5, bod 33, a to je smlouva o provozování systému sdílených kol. Já jsem se chtěla zeptat, jestli si město udělalo nějaké vyhodnocení o tom, kolik minut lidé používají ty kola, jestli se vejdou do těch 15 minut, které my jako město dotujeme, anebo jestli je to delší doba, jakým způsobem vlastně se přemístují, jestli to využívají jenom třeba na kratší vzdálenosti, anebo opravdu po celé Třebíči. A taky tím, jak se vlastně uzavírala nová ta smlouva, jestli nějakým způsobem se neřešilo to umístění a uklizenost kol, protože s tím dost často bývá problém, že občas jsou ty kola poházené po zemi, takže si nějakým způsobem tohle toto si město nepohlídalo více.
Děkuji. Tak děkuji za dotaz. Ano, vyhodnocení proběhlo, máme k dispozici data, pošleme je všem zastupitelům, aby k tomu měli přístup. Za rok 2023, to znamená do konce prosince, bylo provedeno celkem 31 000 výpůjček těch kol. Vyhodnocení je tam samozřejmě i na dobu výpůjčky a vyhodnotili jsme, že ta 15-minutová lhůta směrem k občanům města je plně vyhovující. Stejně tak jsme debatovali s tím, kdo zajišťuje tuto službu, zmíněnou uklizenost škol, uklizenost kol, svoz těch kol z centra města na jednotlivá stanoviště. Stejně tak jsme debatovali i přidání dalších stanovišť dle návrhu občanů, které přišly. Toto všechno se promítlo do té nové smlouvy. Paní kolegyně Kafoňková, prosím. Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Já bych se prosím chtěla jenom zeptat, je to číslo materiálu ze 4. rady města 2 a tam žádala firma Typatur Zájezdy SRO, aby musela zvyšování nájemného. Chtěla jsem se zeptat, z jakého důvodu rada města rozhodla o tom, že se nebude zvyšovat nájemné o míru inflace. Děkuji. Dobře, děkuji. Já poprosím pana kolegu Krause, protože se přiznám, že si to úplně neuvědomuju. Dobré odpoledne všem. Firma Typatur má pronajatý celý objekt na Karlově náměstí 28/22. Je to třípatrový dům, oni mají vlastně tu kancelář dole, pak jsou ještě prostory dozadu vlastně, tam jak jsou ty veřejné záchodky, tak tam je prodejna obuvi. A vzhledem k tomu, že je to vícepatrový dům, tak je spočítáno nájemné za všechny patra, za celý objekt, ale Typatur vlastně platí za celý objekt, ale nedaří se jí sehnat pod nájemce, takže tam dvě patra jsou skoro prázdná. Takže rada proto zohlednila, že to nájemné v této chvíli je příliš vysoké a v letošním roce budeme hledat jiný model výpočtu nájemného v tomto objektu. Děkuji za upřesnění, už jsem si to uvědomil, ta jednotlivá patra se nedají navzájem oddělit, tak abychom jako město to mohli pronajímat zvlášť. Pan kolega Cajbert, prosím. Dobrý den. Můj dotaz bude směřovat opět k radě 5, bod 16, čili to se týká projektové dokumentace veřejného prostranství u pobočky městské knihovny na Modřinové ulici. Já jsem hrozně rád, že se bude pracovat s tou knihovnou, s tou pobočkou i s tím prostranstvím okolo. To všechno se mi hrozně líbí. Ale chci se zeptat, jak moc je promyšlená potom návazná situace, čili to, co je dál kolem toho prostranství, třeba ten prostor vůbec Modřinové ulice, řekněme od té podzemní herny Bonver až na tu druhou stranu k tomu dětskému hřišti, tam někde za lékárnou, tak to je takový, pro mě to takový bulvár, taková pěší zóna. A já si pamatuju, když ještě byl šéfem dopravního boru Aleš Kratina, tak ten měl třeba takový nápad, že by se ten chodník mohl zúžit, což třeba mě nepřijde jako úplně dobrý nápad, protože pro mě je to fakt pěší zóna tam. Jak moc se už teď myslí tady na tyhle ty věci, i v té souvislosti, že je že někde pořád ten plán revitalizace celého sídliště, což asi není nikde v dohledu, ale mě se líbí, jak teď to, jak to sledujete, protože já chci ukončit tím přirovnáním k situaci, kterou vy si všichni pamatujete, a teď to řeknu v lehčím tónu, k té věci, když Vladimír Malý jako místostarosta pro dopravu postupně revitalizoval Komenského náměstí. Vždycky byl nějaký zájmový prostor a ve chvíli, kdy to bylo zrevitalizováno, tak se ukázalo, že tam, kam se došlo, tak odtud už to vypadá teď ve světle toho nového zrevitalizovaného úplně hrozně jak pěst na oko a ten prostor se zase prodlužoval. A po druhé znovu. Jo? Tak jak moc je promyšlená další návaznost? Dobře, děkuji za ten dotaz. To veřejné prostranství u budoucí nové knihovny na ulici Modřínova je vybráno tak, aby bylo v bezprostřední blízkosti
té nově vybudované knihovny, která vyroste v roce 2005, respektive 2025 a 2026. A co se týče těch návazností, tak ty jsou součástí revitalizace nových dvorů jako celého komplexu a budou potom realizovány naráz, tak aby nedošlo k té salámové metodě. Paní Kutinová, prosím. Můj další dotaz je na radu 3, teda radu 4, bod 3, pardon. A jedná se o nájem střech objektů na Jaroslava Haška na ulici Duchovanské na solární panely. A vlastně jsou to naše objekty a mě by zajímalo, proč to město nevyužije samo pro sebe, proč to musí dávat někomu jinému, protože některá města už takhle fungují. Brno, Mladá Boleslav už fungují tímhle způsobem. Tak jestli mě můžete k tomu říct více. Děkuji, na tento dotaz už jsme jednou odpovídali, protože to už jsou další střechy budov našich školských příspěvkových organizací. Ten důvod je jednoduchý, město Třebíč není obchodníkem s energií a nechce si zřizovat tu licenci, aby fungovalo jako obchodník s energií. Aby toto mělo celý význam, musí ta elektřina tam vyrobená být prodávána, ta elektřina samozřejmě má největší výtěžnost v měsících červnu, červenci a srpnu, kdy ty příspěvkové organizace školské jsou většinou uzavřené. Z toho důvodu dáváme možnost subjektům, které se tomuto věnují, aby tyto střechy tímto způsobem využili, a smlouva, která je tam s nimi uzavřena, potom dává lepší šanci těm jednotlivým organizacím mít nižší spotřebu, respektive nižší platby za elektrickou energii právě v závislosti na tom, kolik tam je vyrobeno. Paní Kolaříková, prosím. Dobré odpoledne. Já bych se prosím chtěla zeptat na bod 35 z rady 5 na dotaci ohledně zimního stadionu, jestli už se ví něco nového aktuálního k loňské dotaci, v jaké to fázi. Děkuju. Děkuji. Co se týče dotace z Národní sportovní agentury, tak v výzvě, která byla vypsána, které jsme se účastnili, tak město Třebíč dotaci nezískalo. Nově byla vypsána další výzva, do které jsme se okamžitě přihlásili, a ten důvod, proč jsme nebyli úspěšní, byli úspěšní a podpoření jenom ti, kteří už měli vybraného dodavatele a podepsanou smlouvu, za což jsou speciální body. To my už v současné době máme, tudíž se můžeme účastnit dalšího výběrového nebo dalšího záměru, který Národní sportovní agentura prostřednictvím svého programu vyhlásila. Pan Barák. Dámy a pánové, já bych se vrátil ještě k té fotovoltaice. To jako si myslím, že není jenom o tom obchodníkovi s energiemi, ale ty města dělají to světové metropole. U nás, jak Blanka řekla, to dělá třeba Brno, Praha, některá další města. V podstatě jako vytváří i ve spolupráci s občany, jakousi, říkají tomu třeba nevím, v Brně, myslím, virtuální elektrárna. Takže to město má těch objektů spoustu a to, že to pronajme, tam tedy by mě zajímalo, jakým způsobem je kalkulovaná ta cena, nakolik je to výhodné nebo nevýhodné pro to město, ale pokud se podíváme kolem sebe, tak většinou ty města se o to starají sami, tak asi to bude výhodnější. To je jedna věc. Druhá věc, kterou mám, tak to je most v Poušově. Že? Most v Poušově, Evergreen Třebíčský, který už nevím, radši nebudu říkat žádné číslo, jak dlouho nefunguje, ale teď tam opět je v radě také 4, bod 34, navýšení, dodatek číslo 2, navýšení o dalších zhruba 400 tisíc. Je to dané tím, že bylo zjištěno nějakým způsobem, že to, co tam bylo navrženo, elastometrová ložiska z neoprenových pástů, takže
neodpovídají evropským normám. Mě by hrozně zajímalo, jakým způsobem tedy byl ten projekt, nebo celé, jakým způsobem to vzniklo, kdo to vymyslel. Už několikrát bylo ve sdělovacích prostředcích vlastně, že to dílo je v podstatě unikátem nebo druhé v celé republice. Ta technologie je zvláštní, pamatuju se, že onehdy jsme tady diskutovali o tom, jestli to bude chytrý nebo nechytrý most, protože v některých sdělovacích prostředcích zazněly informace, že tam budou nějaká čidla, nějaké snímače, které budou hlásit cosi a podobně. Takže já mám obavy, že tady ten most, pokud náhodou bude dodržen ten termín v červnu, či kdy to má být zprovozněno, takže možná brzo se zjistí, že tam je zase nějaká závada díky tomu, že je to opravdu unikátní technologie, jak jsem usoudil z těch informací, které jsou veřejně dostupné, a že tam budou neustále nějaké problémy. Vše zatím. Myslím, že není důvod předjímat, co bude, nebude. Z našeho pohledu ten most je připravován tak, aby byl plně funkční, a že je to unikátní technologie, ano, je. Spousta měst se na ní jezdí dívat, zvláště v době, kdy se čím dál více zapracovává dřevo do staveb v rámci českého stavebnictví. Paní Kutinová, prosím. Já bych se ještě vrátila k té fotovoltaice, protože vlastně jste řekl, že během června, července, srpna, kdy vlastně nejvíc slunečního záření, jsou tyhle ty zařízení povětšinou zavřené. Tak bych byla ráda, kdybyste mě mohli poslat, jakým způsobem tyhle školky teda pracují, jako kdy byly ty objekty uzavřené pro děti a jakým způsobem teda fungují ty školky a po celé Třebíči. Protože těch školek máme víc a co se týče těch možností, tak to je mnohem víc a udivuje mě, že vlastně 3 měsíce říkáte, že by mohly být uzavřené, takže to určitě takhle není, bude to určitě jenom nějaký týden, tak jak já si pamatuju, jak to bývalo, takže asi to nebude určitě nebudou to celé ty 3 měsíce. Tak já se vám to pokusím vysvětlit. Samozřejmě vám pošleme rozpis, harmonogram toho, jak fungují jednotlivé mateřské školy během hlavních prázdnin. Tento rozpis každým rokem schvaluje Rada města, takže v usnesení ho pravidelně máte. Je to uděláno tak, aby byly zajištěny potřeby pracujících rodičů, aby se nestalo, že zde nějaký okamžik nebudou moci dávat své děti do mateřské školy. A to celé, co jsem zmínil, bylo myšleno v kontextu principu právě výroby elektrické energie ze soláru, které jsou na střechách. Aby to mělo význam, tak ta energie se buď to musí spotřebovávat, nebo se musí prodávat. V momentě, kdy je zařízení uzavřeno, tak ta energie se nemůže spotřebovávat a může se pouze prodávat a město Třebíč není obchodníkem s energií, tudíž se mu to tady v tomto příliš nevyplácí. Další záležitost, která s tím souvisí, je ta, že samozřejmě máme poměrně hodně objektů, ale ne všude je EGD schopno rezervovat svůj výkon v rámci distribuční sítě proto, aby tam ta fotovoltaická elektrárna mohla být umístěna. Pan Barák má technickou poznámku. V předchozím svém příspěvku hovořil o tom, že by mě zajímalo, jakým způsobem byla kalkulována ta nájemní cena za ty střechy těm subjektům soukromým, těch fotovoltaik. Ta nájemní cena byla vykalkulována na základě plochy střechy a předpokládaného umístění a kapacity té elektrárny, kterou tam ten daný provozovatel bude mít. Pan Novák. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych se rád zeptal na problematiku světelných křižovatek v Třebíči. Konkrétně jsou to rady 5 a 7, body 30 a 52. Vezmu to asi dohromady, protože to spolu částečně souvisí. Prvně bych se vyjádřil k té radě číslo 5. To se jedná o servis světelných signalizačních zařízení. Mě by zde zajímalo několik věcí. Za prvé, jak to fungovalo nyní nebo fungovalo v předchozím období, proč je ta smlouva pouze na 2 roky a neřešilo se to nějakým způsobem už v rámci té veřejné zakázky velké na modernizaci semaforů v Třebíči.
Potom jsem se taky díval, že v rámci technických podmínek je tam stanoveno, že ty semafory mají různou dobu provozu, ačkoliv tady bylo mnohdy tvrzeno, že poběží non-stop a přitom je to stejná technologie, někde to běží do 9 do večera a potom zase od 5 od rána, někde to běží non-stop, tak na základě jakého klíče tohle to bylo zvoleno. A potom teda, když bych přešel k té veřejné zakázce na dodávku a práce na světelných křižovatkách ulice Znojemská spojovací a Rafaelova sportovní, což je teďka taková novinka, tak já vlastně vůbec nerozumím tomu a ani z toho odůvodnění, které bylo v těch podkladových materiálech, proč byla oslovena pouze jedna firma, proč byla oslovena napřímo, proč, když je to zakázka za více než 2 miliony korun, tak to město zadalo napřímo, ačkoliv ty problémy, které tam byly popisovány, vznikaly někdy ke konci roku 2023, předpokládám, že tady třeba listopad, prosinec. Teďka máme duben a myslím si, že za tu dobu, za ty 4 nebo 5 měsíců, opravdu není problém oslovit 3 nebo 4 firmy, které se tímto zabývají, tak, abychom dosáhli nějakou lepší cenu nebo lepší kvalitu těch prací, lepší podmínky, takže já vůbec nechápu ten postup, který tady byl zvolen a chtěl bych poprosit, aby mě tyto moje otázky byly nějakým způsobem zodpovězeny. Tak děkuji, poprosím vedoucí odboru dopravy, aby postupně ty otázky zodpovězela. Dobrý den, vážené dámy a pánové. Ohledně teda toho prvního dotazu, což bylo jestli mi připomenete, k výběrovému řízení na ten servis těch semaforů, děkuji, tak tam vlastně do této chvíle to bylo řešeno jednotlivými objednávkami a vlastně přistoupili jsme k výběrovému řízení na 2 roky tak, abychom si ještě ujasnili všechny potřeby, které ty semafory vlastně mají a jednak ten provoz podle té smlouvy, aby byl takto v pořádku. Poté, co uplyne ta 2letá doba té smlouvy, tak poté bychom chtěli přistoupit k uzavření smlouvy na dobu neurčitou. Děkuji a prosím tu druhou část. A druhá část týkající se křižovatek Rafaelova sportovní a Znojemská spojovací. Zde vlastně, jak už jste uvedl, došlo k poruše řadičů na ulici Znojemská a ten řadič je velice zastaralý, de facto okolo 26 let a náhradní díly již se nevyrábí, takže ta oprava byla vlastně provedena z náhradních dílů, které ještě byly dostupné na skladě a ta oprava, kterou nyní budeme řešit tento rok hned na začátku prázdnin, spočívá k výměně těchto řadičů a dalších prvků, bude tam doplněn například krajčející chodec a jak jste se ptal, proč zadání napřímo, spolupracujeme s firmami, které vlastně zde řešili i tu preferenci dopravy, máme s nimi dobré zkušenosti a není vlastně moc ani na výběr těch firm, které by to mohly zastřešit. Další vlastně, co s tím souvisí, je potom zakomponování do toho softwaru, těch signálních plánů, takže tam bychom stejně museli oslovovat tu firmu, která řešila tu preferenci. Takže z tohoto důvodu jsme se rozhodli k přímému zadání této zakázky. Děkuji. Pan kolega Janata s technickou poznámkou, nebo s normální. Pane starosto, já jsem se umáčkl, není to technická, je to normální příspěvek. Já to chci ještě doplnit, tam byl ještě dotaz na tu různou provozní dobu jednotlivých křižovatek. Tady je potřeba si uvědomit, že non-stop jedou pouze křižovatky, které byly předmětem programu preference. Není to tak u všech, zrovna ty křižovatky, které teď se budou realizovat, jak o nich mluvila, nebo měnit ty řadiče a i stožáry v některých případech, protože už to má svoje za sebou. Zrovna tyhle křižovatky nejsou součástí preference veřejné dopravy a ta provozní doba je jiná, takže to jenom na doplnění. Tak děkuji za doplnění. Pan Novák, prosím. Já si teda dovolím za začátku oponovat, pane místostarosto, jak když se tady podívám do té tabulky, tak tady máme třeba
křižovatky Hrotovická spojovací, kde ta preference je, potom máme Kosmákova Hrotovická, kde ta preference je taky, Purkyňovo náměstí, nemocnice, a tam je ta provozní doba od 5 do 21 hodin, takže myslím si, že tenhle ten argument není úplně správný, takže bych chtěl teda poprosit o jiné vysvětlení, ať už tady, nebo případně potom v rámci nějakých doplňujících odpovědí. Nicméně mě teda zaujalo, když se teda vrátím k tomu servisu jako takovému, mně teda přijde poměrně zvláštní, že se tyhle ty záležitosti, které se krátka dějí, tak se řeší na základě objednávek a není prostě třeba rámcová smlouva, respektive nebyla. To teďka popisuje teda ten postup tak, jak byl tady zmíněn z dřívějška. A potom mě teda zaujalo i to, že následující smlouva má být na dobu neurčitou. Já teda si nemyslím, že tohle je úplně správné řešení, obzvlášť když prostě se ten trh nějakým způsobem mění, ty podmínky se mění také. A proto mě to je potom jako docela nevýhodné, když se to mění a je to vidět, že když jsou ty smlouvy dlouhé, tak potom to zkrátka neodpovídá té realitě. Takže tady by mě zajímala ta motivace, proč je teda v plánu uzavřít smlouvu na dobu neurčitou. A když se teda ještě vrátím k té veřejné zakázce na ty nové semafory, respektive opravu semaforů. Když se podíváte do zadávací dokumentace, tak tam máte opět uvedeno to, že chcete jeden specifický konkrétní řadič v té křižovatce. Už jsme to tady řešili před 2 lety, nebo jak je to dlouho, možná už déle, a bylo jasně řečeno, že tohle to je záležitost, která se takhle nesmí definovat do toho zadávacího řízení. Tudíž nechápu, proč je to tady zase znova. My se akorát dostáváme do situace, že nám tady hrozí prostě zase riziko, že se s tou zakázkou stane nějaký problém. A to, že se s firmou Patriot tady spolupracuje dlouhodobě, to je možná pravda, ale to není důvodem k tomu, aby se zadávala zakázka napřímo, když tady já jenom z hlavy dokážu vyjmenovat 3 dodavatele, kteří jsou schopni tohleto dělat. Je to Patriot, je to Cross z Lín, se kterým tady taky máte zkušenosti, a pak je to třeba společnost Eltodo, takže nechápu, proč tímhletím způsobem se to řeší. A myslím si, že ty argumenty jsou poměrně dost liché. A toho času na to, aby se to vyřešilo, bylo poměrně hodně. Když se potom ještě podívám na jednu záležitost, tak ta křižovatka, konkrétně znojemská a spojovací, tak ta je z roku 2010 plus minus pár let. A když si to tak vezmu, tak jako za těch 10 let to nemůže být ve stavu, že by bylo nutné měnit ty řidiče v tomhletom smyslu a ty návěstidla a podobně, takže mě by i zajímalo, na základě čeho tohle to bylo vyhodnoceno, zrovna třeba ta křižovatka znojemská a spojovací. Potom v některých příspěvcích, já jen třeba v Třebíckém deníku jsem se dočetl, že vlastně ta křižovatka ani nebude napojena na ty koordinační tahy a podobně, takže zrovna v této oblasti, když tam máme dvě navazující křižovatky, takže jakým způsobem se tohleto plánuje? Moc tomu nerozumím. Tak je to velmi jednoduché, konec konců v tom zmiňovaném příspěvku Třebíckého deníku to bylo popsáno poměrně jasně a zřetelně. Jedná se o to, že tyto dvě zmíněné křižovatky, a to je znojemská spojovací a potom sportovní Rafaelova, nebyly zahrnuty v plánu preference a výměny semaforů z jednoho prostého důvodu, a sice, že na těchto místech má být při vybudování obchvatu okružní křižovatka na obou dvou a ty světelné křižovatky by tam tím pádem byly zbytečné a byla by to zbytečná investice. Město Třebíč předpokládalo na základě tehdejší revizní zprávy, že tyto semafory vydrží do stavby obchvatu, ale v momentě tom, když se na podzim loňského roku objevily problémy, především na ulici Sportovní, i když na té Znojemské také, a kde, když dojde k výpadku semaforu, tak ty křižovatky ve špičkách jsou neřešitelné, tak se město rozhodlo do doby vybudování obchvatu tam vybudovat nové semafory tak, aby byly plně funkční a nahradit stávající technologií stejnou, protože se dává do stejného systému. Tak, jak je v rámci interní směrnice městského úřadu naprosto povinné a běžné, tak samozřejmě byl proveden průzkum trhu, který vždy definuje, zda ta nabídnutá cena odpovídá ceně v čase a místě obvykle. Panovák. Vy jste tady teďka na závěr hovořil o průzkumu trhu, proč tam nejsou k tomu žádné informace v těch podkladových materiálech. Tam bylo jasně napsáno, že byla oslovena jenom jedna firma, že teda byl proveden nějaký průzkum trhu, ale žádné informace další k tomu nejsou. Přitom, když projednáváme jiné body, tak tam třeba nějaké informace k tomu další jsou, v tomhle tom případě to tam není.
A já opravdu jako nerozumím tomu a znovu to opakuji, proč tam máte ten specifický řadič. Já chápu, že to musí být nějakým způsobem kompatibilní, ale tohle to zkrátka bylo řečeno, že je špatně. Že to je diskriminační podmínka a zase to znova opakujete tu stejnou chybu a já nechápu, proč tohle to stále děláte. A mě teda ještě v tom udůvodnění u toho bodu zaujala jedna věc a to je, že firma Patriot poskytuje zpracování a realizaci signálních plánů a v případě potřeby bezplatnou poradenskou konzultační činnost. Zpracování a realizace signálních plánů, to je v podstatě to, jakým způsobem jsou řízeny ty semafory, kdy bude červená, kdy bude zelená. Tohle to jsem chtěl několikrát poskytnout od města, poskytnuto mi to nebylo, takže bych chtěl znovu poprosit, aby mě byly poskytnuty signální plány toho, jak jsou nastaveny semafory v Třebíči, tedy světelné křižovatky. A na závěr teda ještě jeden dotaz. Bezplatná poradenská konzultační činnost, co si pod tím máme představit, co znamená ta bezplatná, když město s touto firmou spolupracuje, předpokládám, že jí za to něco platí, nebo to dělají v rámci charitativní činnosti pro město, to si nemyslím. Tak já poprosím znovu paní vedoucí a ještě předtím řeknu a zdůrazním, že město Třebíč žádnou chybu neopakuje, protože předtím žádnou chybu neudělalo, což dokázalo výběrové řízení, do kterého se nikdo s žádnou jinou technologií nepřihlásil. A byla to jenom ukázka toho, že se to pouze zdrželo a prodražilo směrem k městu. Kdyby někdo jiný s jinou technologií měl takový zájem působit ve městě Třebíči, určitě by podal konkurenceschopnou nabídku. A paní vedoucí, poprosím o reakci. Tak já bych ještě s dovolením doplnila ohledně toho řadiče. Ten řadič je do této zakázky dimenzován tak, aby po realizaci obchvatu připravovaného se ten řadič dal případně použít i na jinou křižovatku. Takže ten řadič je specifikovaný tak, aby potom jsme ho v uvozovkách nevyhodili, ale mohli jsme ho v budoucnu použít ještě do jiné křižovatky. Děkuji. Čili efektivní a hospodárné. Pan Barák? Logice jako toho zadávacího řízení původního, jako to je přesně naopak. Kdyby vy jste nezadali diskriminační podmínky do toho prvního výběrového řízení a udělali to tak, jak to udělat máte, tak by to všechno bylo v pořádku. To, že se potom nikdo nepřihlásil, to už je druhá věc. Takže já bych rád, abychom tady nemátli veřejnost tím, že vy jste neudělali chybu, udělali jste chybu a velkou. To je první věc. Druhá věc, já celkem nerozumím tomu, tady bylo zdůvodněno, že křižovatka spojovací z Nojemská nebyla zahrnuta do těch preferencí, stejně jako ta sportovní Rafaelova, kvůli tomu, že jako tam bude vybudován průchvat, že? Já mám dojem, že vy jste hrozně optimističtí. Já si pamatuju, že už v roce 2004 tady vaši předchůdci vykřikovali o tom, že do několika let tady vznikne tohleto dílo a máme 20 let a není tady nic. Takže podle mého názoru je velká chyba, že tady tyhle ty frekventované křižovatky, já jsem teďka nevím, jestli to četl někde v té vaší hlásné troubě, nebo kde v těch článcích, jak nás kazujete přes novináře, různé věci, takže vlastně tady tyhle ty křižovatky jsou hodně frekventované, ne, že nejsou, a třeba sportovní Rafaelova, kterou využívám já, no tak tam samozřejmě ty zácpy jsou minimálně stejné, jako tady na Brávce, protože je to špatně seřízené. A třeba křižovatka spojovací Hrotovická, ta by tedy taky v těch bombastických plánech měla zmizet, až bude průchvat, a tam přesto ta preference je. Takže jakou to má logiku? A potom by mě teda zajímaly ty signální plány, jak o nich mluví Aleš. Já jsem třeba teďko stál více jak 10 minut někde od Katoláku, než jsem se prokodrcal tady na Komenského náměstí, protože tady ten semafor před touhletou budovou špatně funguje, co se týká toho odbočovacího pruhu, jak doprava, když jedu tady odsáto, tak potom, když odbočuju směrem tady na tu ulici, tak tam projedou dvě auta, takže ta firma, která bezplatně radí, tak asi radí blbě a mění to, protože takhle špatně to nikdy nefungovalo.
Tak samozřejmě to jsou subjektivní zážitky každého, kdo jede na křižovatkách, tak přijede na křižovatku, tak má pocit, že zrovna on by měl mít zelenou, ale takhle to prostě nefunguje. Ta zelená se prodlužuje v intervalu, kde se nachází momentálně více automobilů a podobně a funguje to naopak velice dobře. A co se týče té logiky, tak křižovatka Hrotovická spojovací nebyla součástí zakázky preference veřejné dopravy a to víte moc dobře, protože byla vybudována dávno předtím, než se o nějaké preferenci uvažovalo. Takže tolik k těm semaforům. Protože nevidím nikoho dalšího přihlášeného, končím diskuzi k bodu číslo 2 a přejdeme k hlasování, kde zastupitelstvo města bere na vědomí informace o činnosti rady v předmětném období. Spouštím hlasování a ptám se na váš názor. ...21 zastupitelů bylo pro, 2 zastupitelé byli proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji pěkně. Pokračujeme bodem číslo 3, což je prodej pozemku, pan Milostný. Předkladatelem tohoto materiálu je pan kolega místostarosta Miloš Hruza. Prosím. Děkuji za slovo, pane starosto. Já si dovoluji navrhnout body 3 až 18 hlasovat v bloku bez tedy bodu 15, který byl z programu dnešního zasedání zastupitelstva stažen. Jedná se o body, které nejsou nějak složité, jenom v rychlosti. Jde o prodeje pozemků. První bod 3-4 prodeje pozemků pod garážemi na ulici nad zámkem. Bod 5 je to pozemek na ulici Pražská, kdy původní majitel, který měl pozemek pro nájmu, noví majitelé domu, žádají o odprodej. V bodě 6 v Račerovicích manželé Gotwaldovi chtějí rozšířit svoji zahradu o 51 metrů čtverečních. V bodě 7 prodej pozemku za domy vlastníků na Eliščině ulici. Také záležitost, která už tu v minulosti byla. Prodej pozemku pod výtahy na ulici Družstevní vlastníkům bytového domu. V bodě 9 prodej pozemku v Račerovicích, kde majitel okolních pozemků chce rozšířit kanalizaci a vodovod přes tento pozemek, jedná se o 133 metrů. V bodě 10 prodej pozemku EGD, která chce vybudovat na ulici Modřínová kioskovou transformaci. Zde se jedná o 37 metrů čtverečních. V bodě 11 prodej pozemku Kraj Vysočina, je to pozemek na Polance, kde Kraj Vysočina chce do budoucna vybudovat 2 domky pro transformaci bydlení. V bodě 12 pan Mitiska, tady je nesouhlas, jedná se o prodej pozemku v lokalitě u Zámiše, kdy nyní je to orná půda, ale dle územního plánu v budoucí a díky změně územního plánu se počítá s touto lokalitou jako rezerva pro zahrádkářskou, pro případné rozšíření zahrádkářské kolonie. V bodě 13 a 14 vypisujeme záměr prodeje pozemku na Vídeňském rybníku. V bodě 16 je to prodej pozemku, kdy město Třebíč by mělo dát souhlas manželům Kočí, kteří si koupili pozemek v lokalitě za poliklinikou. Bohužel podmínky, které teď u nich v rodině vznikly, nedovoluje stavbu dokončit, proto žádají o souhlas k prodeji. A v bodě 17 a 18 jsou to žádosti dvou společností, v jednom bodě v 17 je to společnost Alsiko o prodloužení termínu, v bodě 18 je to společnost Veraverk. V bodě 17 je nesouhlasné stanovisko, v bodě 18 souhlasné. Dovoluji si tedy navrhnout blokové hlasování bodu 3 až 18 výjima bodu 15. Děkuji, já si tento návrh osvojuji. Technickou poznámku má pan Novák. Vy to teda berete hopem dneska. Já bych chtěl poprosit teda o trošku jiný přístup s dovolením. A teda tím pádem body číslo 7, dále číslo 13, 14, dále bod 17, abychom diskutovali a následně hlasovali samostatně a prosím, aby nám byly představeny trošku blíže. Doufám, že jsem na nic nezapomněl, protože tam toho bylo opravdu hodně.
A 18. A ještě 18 tedy. Dobře, děkuji. Takže otvírám diskuzi k bodům 3 až 18 s výjimkou bodu 7, 13, 14, 17 a 18. Prosím vaše příspěvky. Nevidím nikoho přihlášeného, budeme tedy hlasovat a znovu opakuji o bodech 3 až 18 s výjimkou bodu 7, 13, 14, 17 a 18. Spouštím hlasování a ptám se na váš názor. ...25 zastupitelů bylo pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji pěkně. Pokračujeme tedy bodem číslo 7. Prodej části pozemku paní Pinková, Roušalová, Chlubnovi a Večerkovi. Pan kolega Hruza má slovo, prosím. Tak v bodě číslo 7 se jedná o prodej pozemků za domy vlastníků na Eliščině ulici. Jsou to ty pozemky, které zasahují do ulice Nádražní, pozemky, které... Nebo jsou to pozemky pod vlastně, když se budoval to autobusové, ten terminál na ulici Nádražní, tak samozřejmě tam potom pod tou zdí nějaké pozemky zbyly, jsou to pozemky města a majitelé těch domů nyní žádají o odkup těch pozemků. Děkuji, otvírám k tomu diskuzi. Pan Novák. Já bych se tedy u tohoto bodu chtěl zeptat, jak to vypadá případně s ostatními majiteli těch okolních domů, jestli nějakým způsobem je třeba město osloví v tomto případě, že by se zachovali podobně a nabídlo se jim to, nebo se čeká případně, jestli se někdo ozve sám, jestli nějaká jednání takhle probíhají, nebo jsou v plánu a tak dále. Všichni majitelé ty pozemky užívají, ať už nájemní smlouvou, či ze samotné podstaty, tito čtyři projevili zájem o odkup. Tak nikoho dalšího přihlášeného k bodu číslo 7 nevidím. Uzavírám tedy diskuzi a přejdeme k hlasování o bodu číslo 7. Spouštím hlasování a ptám se na váš názor. 25 zastupitelů bylo pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji pěkně. Pokračujeme bodem číslo 13, záměr prodeje stavebního pozemku pro výstavbu rodinných domů v lokalitě Vídeňský Rybník. Pan kolega místostarosta Miloš Hruza má slovo, prosím. Tak potom už se určitě dlouho ví, že město Třebíč má zájem prodat pozemky v lokalitě Vídeňského Rybníku. Jedná se, jak vidíte na mapě, jedná se o tu část pro výstavbu rodinných domů nebo řadových domů. Je tam ten pozemek je veliký přes 25 000 metrů čtverečních a město Třebíč chce prodávat tento pozemek formou elektronické aukce, kde byla stanovena znaleckým posudkem i vyvolávací cena. Děkuji za představení. Otvírám diskuzi. Pan Barák. Stručné představení. Já mám dojem, že někam spěcháte. Mě zajel kam. Co se týká tedy toho prodeje, to není standardní prodej, vždycky se pozemky prodávaly jednotlivě. Vy chcete prodat pozemek v celku, to znamená, že to koupí nějaký velký developer, protože těch peněz není málo, že? A je otázka, jakým způsobem s tím potom bude nakládat, dokonce zase v některém z těch vašich plátků, který používáte pro sdělování informací veřejnosti, jsem si přečetl, že je to lokalita pro rodinné domky pro budoucí inženýry z Dukovan, když to takhle lapidárně zhrnu. Takže já si myslím, že v Třebíči by teda ta lokalita samozřejmě velmi diskutabilní, je to budoucího průchvatu, ale já předpokládám, že tohle to šílené dílko nevznikne, takže je to asi zajímavé, nebo bylo by to zajímavé i pro, řekněme, stávající obyvatele Třebíče, proč se to neprodá jednotlivě, tomu vůbec nerozumím. Je to velmi jednoduché, možná jenom taková malá poznámka, možná jste jeden z mála občanů města Třebíče, který nechce, aby v Třebíči byl obchvat a je dobře, že to tady zaznívá, aby to všichni slyšeli. Co se týče toho vašeho dotazu, není to žádné překvapení, město Třebíč již 2 roky zpracovávalo regulační plán, již jsme to několikrát projednávali, ten regulační plán jsme tady dokonce schvalovali na zastupitelstvu.
Takže to avízo není žádné překvapivé. A ten důvod je velmi jednoduchý. Představa, že když se podíváte na těch 48 domů, které tam jsou, tak představa, že budeme prodávat po jednom a každý tam bude stavět zvlášť, vyvolá v tom území poměrně slušný stavební chaos. Někteří, kteří dokončí dříve, budou ovlivňováni stavbou těch ostatních a město Třebíč rozhodně není developerská společnost, která by toto měla fungovat. Měla by takto fungovat. V momentě, kdy máme samostatné domy, viz blížší lokalita za poliklinikou, kde stavba jednoho domu neovlivňuje stavbu těch ostatních, tak je to samozřejmě daleko pochopitelnější a snáze se to dá realizovat. A ta poznámka, komu je tento dom určen, nebo tyto domy určeny, prosím, jestli byste byl schopen zastupitelům poslat, kde jste tuto informaci získal, protože samozřejmě není pravdivá. Tyto domy jsou určeny naprosto pro všechny, kdo si je koupí. Pan Barák? Budu typovat, protože, nebo takhle typovat, ono těch plátků, které vám dělají tu hlásnou trubu, není zase tolik. Já si myslím, že to bylo v třebíckém deníku a byl jste tam citován vy, pane starosto, byste říkal, že ty aukce, jak tedy na tenhle ten pozemek, tak na ten další s těmi bytovými doby, budou vyhlášeny až v srpnu, až budou známy, nebo až bude znám vítěz na dostavbu Dukován, že to s tím velmi souvisí, takže to tohle je pravda, nebo respektive nevím, jestli je to pravda, ale psali to v novinách, ve vašich novinách, jo? To je první věc. Druhá věc, já bych byl rád, abyste tady přestal lhát, že já jsem jediný, kdo nechce obchvat. Já a mnoho dalších lidí z Třebíče a zvlášť z Boroviny chtějí obchvat, skutečný obchvat. Ten průchvat, vy osobně jste na semináři energetického Třebíčka zhruba před, já nevím, 3 týdny nazval městským okruhem a není to nic jiného, než další průtah městem. Takže používejme, prosím pěkně, správné názvy pro jednotlivá díla a netvrďme, že já nechci obchvat, nebo respektive já a další členové spolku obchvat Třebíče a spousta lidí, zvlášť teda z Boroviny, kteří a i jiní lidé už chápou, že to, co chcete vybudovat, je na úrovni toho, co udělali komunisté v 80. letech minulého století, kdy zničili průtahem centrum města. Vy teď průtahem chcete zničit další části Třebíče a jste na to hrdí. Neříkejte tomu, prosím, obchvat. To žádný obchvat není. Používejte, to bylo správné slovo, já jsem vás za to chtěl pochválit. Je to další městský okruh nebo průtah městem. Nic jiného to není. Je jedno, jak tu přeložku silnice 1/23 budeme nazývat, ať je taková či maková. To, co je připraveno, je jediné, co je stát ochoten zrealizovat. Konec konců to zaznělo i z úst ministra dopravy a premiéra České republiky, kteří zde byli. Buď to bude tato varianta, nebo nebude nic. Vy to, pane Baráku, moc dobře víte a proto si troufám říct, že jste zřejmě jediný v Třebíči nebo jeden z mála, který nechce přeložku silnice 1/23, protože ví, že když nebude tato, nebude žádná. A když jsme u těch správných názvů, které chcete, abychom používali, tak Třebíčský deník, prosím, nemá s městem Třebíč nic společného. Město Třebíč není vydavatelem ani vlastníkem, ani tam nemá žádné procento. Zkrátka, co píšou v Třebíčském deníku, je záležitost Třebíčského deníku. A pokud najdete článek, ve kterém je informace o tom, že jsem prohlásil, že tyto byty jsou určeny pouze pro inženýry z Dukovan, tak ho prosím všem zastupitelům pošlete. Pevně věřím, že nedopadnete, jak bývalý prezident Miloš Zeman s článkem Hitler je gentleman. Tak, pan Barák, prosím. Kde mezi řádky je napsané, že je to pro budoucí inženýry z Dukovan, najdu a všem pošlu. Samozřejmě, že pokud dá někdo do souvislosti to, že bude vítěz tendru na Dukovany a že teda potom, jako se teprve dají do prodeje tyhle ty pozemky a že jsou určeny pro ty budoucí zaměstnance, tak to tam zkrátka napsané je, to samozřejmě všem rád pošlu, nebo pošlu to paní tajemnici a jí to rozešle. Co se týká té argumentace kolem průchvatu nebo respektive toho, když nebude tohle, nebude nic. To je, a že já to vím a že já tedy jako úmyslně nechci žádný obchvat.
To je naprostá lež. Já chci skutečný velký obchvat Třebíče. To, co vy předvádíte, předvádíte to už x let, minimálně od roku 2017, když nebude průchvat, nebude nic, tak zkrátka dneska se k vám přidali vaši političtí partneři. A neustále tuhletu lež šíříte. Já si nedokážu představit, že by stát jako takový si dovolil vydírat město Třebíč, občany Třebíče, aby si nechali zaneřádit a zničit část města a že když to odmítnou, takže neudělají žádný obchvat. Na celé 21.3. na 2.405, to je pro ty, co nevědí ty čísla, silnice z Jihlavy do Třebíče, budou obchvaty i sebemenších obcí. Bude obchvat Vladislavy. A já si nedokážu představit, že zodpovědný stát, podotýkám zodpovědný stát, nevyděračský, tak jak vy ho tady prezentujete, by neudělal obchvat města Třebíče. To jsou lži. Ano, stát si skutečně vyhodnotil, že tato varianta je pro město Třebíč, jeho obyvatele, tou nejlepší variantou, která jako jediná zlepší dopravní situaci ve městě a pomůže postavit pátý a pevně věříme, že i šestý blok v Dukovanech. Ať tomu někdo bude bránit, nebo tomu nebude bránit. Pan kolega Joura, prosím. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Pane Baráku, já se tady budu opakovat, ale vy se taky opakujete, takže mě to nedává jinou možnost. Vy si berete neustále do úst obyvatele Boroviny. Velká část obyvatel Boroviny se na realizaci tohoto projektu teď těší, stejně tak jako obyvatele centra nebo uživatele centra, stejně tak jako lidé, kteří bydlí u Bráfovy ulice. Jakákoliv jiná varianta, která navíc ani není ve hře, není spočítaná, je mnohem delší, zabere podstatně více přírody, které si předpokládám taky vážíte, nebo byste se byl v prsa, jak chráníte životní prostředí, tak jakákoliv jiná varianta příliš neodlehčí centrum města a všem těm ulicím, které jsem tady jmenoval. Takže prosím vás, mluvte za část občanů, kteří možná, a myslím si, že to bude velmi malá část, kteří tomu brání. Ale dost lidí v Třebíči se na to těší, jak na smilování. Děkuji. Tak děkuji. Pan Barák bohužel po čtvrté, je mi líto. To není důvod. O udělování slova rozhoduji já a v souladu s jednacím řádem slovo vám neudělím. Pokud máte technickou poznámku, tak pouze technickou. Krát, kdybyste nechal hlasovat o tom, že může reagovat na pana Johury. Ano, to mile rád nechám hlasovat. Přejdeme tedy k hlasování, zda panu Barákovi v rozporu s jednacím řádem umožníme další příspěvek. Spouštím hlasování a ptám se na váš názor. Osm zastupitelů bylo pro, 11 zastupitelů bylo proti, 6 zastupitelů se zdrželo, návrh nebyl přijat. Budeme pokračovat dál v diskuzi. Já jen upozorním, kolegové, že neprojednáváme bod týkající se obchvatu města Třebíče ani přeložky silnice 1/23, ale záměr prodeje stavebního pozemku pro výstavbu rodinných domů v lokalitě Vídeňský rybník. Tak budu rád, když další příspěvky se budou týkat tohoto bodu. Pan Novák? Budou se týkat tohoto bodu, jenom upozorňuji i pana Jouru, že nemá asi data ohledně toho, kolika lidem to vadí v Borovině nebo nevadí, ale několik tisíc lidí tu petici podepsalo opakovaně i v roce 2004, i v těchto dnech, takže nějaké tyhle ty záležitosti jsou prokazatelné. Každopádně ještě reakce na rozpor s jednacím řádem, není to v rozporu s jednacím řádem, jednací řád to umožňuje hlasovat o tom, jestli někdo bude ještě mluvit navíc. Každopádně, abych se teda vrátil k tomu bodu, já spíš moc nerozumím tomu, proč v této lokalitě právě jsou navržené ty řadové domy, jo? Protože když se podíváme právě na tu lokalitu za poliklinikou, ta byla zmiňována a tam si myslím, že to teda bylo řešeno mnohem lépe a právě i to by umožnilo, aby ten prodej byl jednotlivý. A myslím si, že občané města by výrazně více ocenili to, kdyby si ten dům mohli postavit podle sebe, tak jak ho chtějí, a ne, že ho budou muset v této lokalitě a že jich moc není v Třebíči, kde se dá stavět, tak aby v této lokalitě to zkrátka museli kupovat od jednoho velkého developera, který to třeba možná udělá dost podobně všechno a bude to celé takové unitární a myslím si, že pro ty
lidi je povětšinou lepší, když se o ten dům můžou zasadit nějakým způsobem sami. Takže možná je to právě o tom principu uvažování nad tím, jak jsou dělané územní studie, územní plán a tyhle ty záležitosti, které prostě řeší to, jak jsou navrženy rozvojové plochy v Třebíči. Na toto území byla zpracována studie a na základě ní byl vypracován regulační plán, tudíž tady není prostor pro nějakou lidovou tvořivost, protože chceme, aby to území vypadalo jednotně jako celek. Tak, nikdo další přihlášený není, končím tedy diskuzi k bodu číslo 13 a přejdeme k hlasování. Spouštím hlasování a ptám se na váš názor. ...21 zastupitelů bylo pro, 4 zastupitelé byli proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji pěkně. Pokračujeme bodem číslo 14. Záměr prodeje stavebního pozemku pro výstavbu bytových domů v lokalitě Vídeňský Rybník. Slovo má předkladatel pan kolega Miloš Růza. Tak já jenom chci říct, že nikam nespěcháme, ale ty body jsou tak jasné a srozumitelné, že jsem předpokládal, že to bude srozumitelné i pro vás, pane Nováku. Takže jedná se o tu druhou stranu, kde vlastně se plánuje výstavba bytových domů, je tam ten rozměr, je tam zhruba 23 709 metrů čtverečních, což máte v materiálu, a opět bude vypsána elektronická aukce a je daná cena znaleckým posudkem. Je to úplně stejné, jako to bylo, teď jsme se bavili o bodě 13, je to úplně stejné. Děkuji za představení, já k tomu jenom doplním, že i toto území bylo součástí území, na které je zpracován regulační plán a předtím byla zpracována územní studie. Paní Kutínová? Já, bude to taková částečně technická, mě by zajímalo, kolik místa, kolik pozemků si tam nechává město Třebíč pro své domy. Protože když jsem si tu studii původně procházela a byla i to, co bylo psané zase v novinách, poslední článek z roku 2023, kdy teda v třebíčském deníku pan Pacal doslova, a teda bylo citováno, takže budu opravdu to číst. Určitě bude oddělen prodej pozemků pro bytové domy od pozemků pro domy řadové, což je. Část pozemků pro bytové domy je navíc připravená pro účely města, například pro zřízení domu pro seniory či byty zvláštního určení. Město plánuje, že část bytů bude nájemních, takže kolik z toho bude teda mít město, protože mě to teda z toho, co jsme dostali, není dostatečně jasné. Ano, děkuji za ten dotaz. Skutečně město mělo úvahu, že zde tuto část nebo část těch bytových domů bude mít pro vlastní účely. Stejně tak tu úvahu má i na ulici Modřínova, kde neprodalo úplně první pozemek. A po vyhodnocení stavu žádostí o byty v DPSkách, případně o byty v domovech pro seniory, které jsou na území města zřizované krajem Vysočina, město usoudilo, že tyto pozemky zde na Vídeňském rybníku oddělovat tímto nebude. Nechá si pouze pro tyto účely pozemek na ulici Modřínová. Paní Kutínová? My tu v Třebíči máme skupinu lidí, kteří se nám nevejdou do toho, aby si mohli pořídit nový dům nebo koupit byt, protože prostě na to nedosáhnou, ale nejsou to ani sociálně slabší rodiny. A ti nám prostě opouští, ti nám opouští Třebíč, protože si kupují byty nebo domy mimo Třebíč, kde je to pro ně s nás dostupné. A díky tomu my vlastně přicházíme úplně zbytečně o naše lidi,
kteří by nám tady měli trvalé bydliště. A vlastně nemáme možnost, a nemáme ani vlastně skoro žádné byty, právě jak jste psal, nebo jak vás citovali, formou nájemních bytů. A tohle je naprostá škoda, protože prostě my přicházíme úplně zbytečně o Třebíčáky. To si úplně nemyslím, že to je ten důvod. Lidé, kteří chtějí bydlet v Třebíči a nemají prostředky na to, aby si pořídili vlastní bydlení, mohou využít nájemní bydlení, které v Třebíči je také k dispozici. Není k dispozici v takové množství, aby se tím srazila cena dolů. S tím bojuje bohužel celá Česká republika, ale ty nájemní byty tady v Třebíči jsou a rozhodně by nebylo cestou, kdyby město tady mělo svých 50 vlastních nájemních bytů, že by tím něco vyřešilo. Pan Barák? Že to není pravda, to, co jste teď prohlásil na závěr. To město těch nájemních bytů tolik nemá, je o to velký zájem. Já když se podívám na materiál, který doteď visí ještě na stránkách města, tak tam je zhruba pětina těch pozemků, který teď má být prodáván jako celek, vyčleněna pro, já to přečtu. Sektor D, to je tedy tam ta část, která je úplně nejdál k té stávající zástavbě. Sektor D je určen pro městský development. Dům s pečovatelskou službou, startovní byty pro mladé nebo obecní byty, nebytové prostory. Takže vy jste naprosto rezignovali na to, abyste vyšli vstříc těm, co potřebují ty nájemní byty, co si nemohou dovolit vlastní bydlení v celé republice, zvlášť poté, co jsme teďka prošli těma krizema, možná nás některé krize, nějaké krize ještě čekají, ale zkrátka obecně nájemních bytů za přijatelnou cenu je v Třebíči pořád málo. A to, co jste řekl, že to nestačí, aby se ceny srazily, no tak jich město musí postavit víc, protože ti lidé skutečně odcházejí, mladí lidé tady nezůstávají, protože si pronajímají sice byty od vlastníků za nehorázné peníze, ale to neznamená, že je to tady udrží, protože zkrátka ani na tenhle ten nájem nemají. Je naprosto běžné, že spousta měst v téhleté době staví nájemní byty. Existují dotační programy státu na tyhle ty nájemní byty. Existují plány na družstevní výstavbu. A vy na to rezignujete a zkrátka z nějakého důvodu to prodáte celé, namísto, abyste si teda tu pětinu nechali a vyšli vstříc potřebným občanům Třebíče. To je velmi, velmi smutné. Vám jde o ty peníze, vy nemáte na zimní stadion, že to chcete prodat celé, nebo co? To jsem taky někde četl. Že zkrátka jste prohlásil vy, pane starosto, že si vyděláte 200 milionů na to, aby bylo možné zaplatit rekonstrukci stadionu. Takže já bych byl rád, aby opravdu tady ta demagogie přestala. Vy jste zkrátka odmítli vidět tříc potřebným občanům Třebíče, odmítáte stavět nájemní byty, odmítáte stavět byty pro mladé, odmítáte stavit byty, které by byly využitelné pro další potřebné. Tak ano, pane Baráku, máte pravdu, je potřeba, aby ta demagogie skončila, tak se pustíme do reálných čísel. Asi jste citovala zase mezi řádky z nějakého smyšleného článku, ale pojďme k těm číslům. Město Třebíč na začátku letošního roku skolaudovalo na ulici Modřínova bytový dům, kde je 11 bytů startovacích, které jsou aktuálně obsazeny mladými páry. Dále je tam 14 bytů sociálních, kde se připravuje jejich obsazení. Jen pro vaši informaci, tento bytový dům, kde je celkem 25 bytových jednotek, byl postaven za náklady téměř 80 milionů korun. K tomu, aby město aktivně ovlivnilo trh s nemovitostmi, by těch domů muselo postavit tak 20. A jestliže jeden stojí 80 milionů, tak na to prostě město nemá, protože město nemůže fungovat jako developer. Aktuálně mi teď kolega, a já mu za to děkuji, vyhledal tady informace. Nájemné, tržní nájemné v Třebíči se nelíší od nájemných v jiných městech a aktuálně je na trhu s realitami jenom na S-reality v Třebíči k dispozici 44 nájemních bytů,
které jsou nabízeny. Takže prosím vás, uvádějme čísla, která jsou pravdivá a nestrašme tady lidi. Město Třebíč není developer a nemůže tady postavit desítky domů, ve kterých budou stovky jednotlivých bytových jednotek. Nabízíme zde k dispozici zastavení tohoto prostoru s tím, že ten, kdo to developersky pojme a že se bude jednat o několik miliard, to určitě není v silách města, aby se do tohoto pustilo, tak to může řešit buď to formou prodeje těch bytů, nebo i formou nájemních bytů, to, co mu trh aktuálně dovolí a jakou bude mít poptávku. Tak prosím, nestrašme tady lidi. Paní Kutinová? Mě spíš zajímá, proč jste neuvažovali třeba to, co teda nechcete postavit vy sami. Proč to ty místa nenabídnete k možnosti družstevní výstavby, protože hlava ušla touto cestou, pro mnoho lidí je to mnohem dostupnější, mnohem s nás dosáhnou i na možnost vlastně půjčky od bank, takže tohle toto by pro mnoho lidí tady bylo mnohem dostupnější. Proč jste nešli touto cestou? A ještě další věc, která mě teda zarazila na tom, když jste mě odpovídal, tak jste říkal, že jste si dělali průzkum a že vlastně domy pro seniory mají, není potřeba, jako, že, není, že tyto domy nejsou potřeba. Mě by to zajímalo, proč, protože vlastně domy pro seniory tady vlastně obhospodařuje kraj a pokud vím, tak nedostatek lůžek je tam teda pořád veliký. Takže jestli mi můžete říct, z čeho jste vycházeli. Paní Kutinová, já jsem neříkal, že ty místa v domovech pro seniory nejsou potřeba. Ta informace je úplně jiná. Z hlediska poskytování sociálních služeb tohoto typu má kraj Vysočina síť poskytovatelů sociálních služeb a na každé území, čili i na město Třebíč, má vyčleněnou kvótu míst, které takzvaně dotuje právě z té krajské sítě. Město Třebíč je z hlediska toho počtu saturováno jako jedno z nejvíc v rámci kraje Vysočina. A když bychom zde vybudovali domov pro seniory, tak by dle vyjádření kraje Vysočina nedostal další místa v té krajské síti, tudíž ti seniori, kteří by tam chtěli bydlet, by to museli platit komplet celé, nebyl by tam žádný příspěvek. A potom by to nebylo pro ty seniory, kteří to skutečně potřebují. To je ta věc uvedená na pravou míru. Co se týče družstevního bydlení, družstevní bydlení je stejné, jako kdyby investorem bylo město, to znamená, je tam potřeba nějaký vklad. Družstevní bydlení může i ten developer se do něj pustit a necháme to plně na něm, nebudeme mu určovat, jestli má jít tak, či onak. Pan Novák? Víte, já když hovořím se svými vrstevníky, já dovolím se teda sám sebe ještě nazvat mladým člověkem, Třebíček, tak jeden z hlavních důvodů, skutečně, proč odchází pryč, tak jeden z nich je samozřejmě pracovní příležitost. A druhá je, že je tady problém sehnat nějaký byt, dům, postavit, zrealizovat. Je to zkrátka drahé na poměry Třebíče. A to, co se tady dělo za poslední dobu, postavil se jeden městský dům na ulici Modřínova, za poslední dobu se nic dalšího nedělo, spíš se ty nemovitosti a pozemky prodávaly, místo toho, aby zkrátka byly k dispozici občanům Třebíče. Ano, je to o těch prioritách, je to o tom, do čeho se ty desítky milionů korun, jak jste správně řekl, pane starosto, ty byty a domy jsou drahé na výstavbu, ale záleží na tom, do čeho se ty peníze nalejou. Jestli se nalejou do zimního stadionu, OK, je to vaše rozhodnutí, respektive rozhodnutí zastupitelstva. Někdo by možná ty peníze ve větší míře dal raději do toho dostupného bydlení, což je třeba můj případ. Když se potom podívám na toho statistiku, tak se koukněte. 350 lidí každý rok odchází z Třebíče. Za těch 14 let, co někteří tady jste v radě, tak odešlo z Třebíče přes 4000 lidí. A ten cyklus se nezlepšuje, ba naopak se to zhoršuje. A co se týká výstavby těch městských domů, respektive startovacích domů, je spousta dotačních titulů, které se na to dají využít a
samozřejmě ty peníze to město potom může ušetřit a ty lidé budou mít mnohem větší možnost tady sehnat bydlení. Ale ty problémy s tímhle skutečně jsou a je potřeba si to přiznat a tím, že se všechny tyhle ty záležitosti rozprodají developerům, tak my nebudeme mít zkrátka příležitost na to, abychom tento trend zvrátili. Tohle je potřeba si uvědomit a na tom si trvám a myslím si, že to tak skutečně je, protože ty zkušenosti s tím mám. Tak bohužel to vaše tvrzení se opět nezakládá na pravdě, protože když se podíváte 5 let zpátky, tak tohle je, myslím si, první případ, kdy město prodává pozemek na stavbu bytových či rodinných domů developerovi. Doposud jsme prodávali jenom individuálně rodinám a zájemcům. To znamená, tady v tomto, pane Nováku, bohužel nemáte pravdu. Paní Kutinová, bohužel po čtvrté. Pan Barák. Ty pozemky na Modřinové. Je tam jeden městský dům a vedle toho nově postavených několik dalších. To jste prodávali individuální stavebníkům. Já myslím, že to tak není. Pane starosto, kontrolujte se. Kontrolujte se. To, co říkáte, je důležité. Všichni to slyší. Není to zkrátka pravda. A tohle to bylo, já říkám, ještě dodnes je ten záměr, že vám tam zůstane 1/5 pozemků pro ty městské potřeby, to dneska ještě máte na webu, to snad dokonce je v nějakých těch strategických plánech, které vždycky jenom sestavíte a potom se do toho možná ani nikdo nedívá. Ta potřeba těch lidí zkrátka existuje, alež to řekl, jak můžete říkat, že nemluví pravdu, on mluví za sebe, on je mladý člověk. Kdyby měl možnost, tak by zůstal v té Třebíči, spousta dalších. Jako opravdu tohleto, že vy postavíte jeden dům na Modřinové ulici, kde je celkem 25 bytů a považujete to za velký ohromný počín, tak jako to opravdu nemůžete myslet vážně na to, že jsme ve městě, který má 35, no už ne 35 tisíc, ale zkrátka plus minus 35 tisíc obyvatel. Já začínám pomalu opravdu se přiklánět k tomu, co tedy nevím, jestli to četl nebo slyšel, že jste to někde prohlásil, že potřebujete peníze na zimák, jo? Takže tady zkrátka vy dáte 500 milionů do zimního stadionu, že? A potom tady budete argumentovat tím, že nemáte peníze na byty pro potřebné mladé třebíčské občany, aby nám neobcházeli. Zkrátka, tohle to je přesně to, o čem je ta komunální politika. Vy máte na starost, především teda preferujete zimní stadion, nejenom zimní stadion hokejisty vůbec, ale ostatní lidé vás nezajímají. To je ten problém. Tak o to celé jde. Takže zase další věc, která se v Třebíči podaří, tak pan kolega Barák s panem Novákem následování paní Kutinovou budou proti. Byli proti náměstí, byli proti revitalizaci veřejného prostranství v Borovině, byli proti tomu, aby se postavil dům dětí a mládeže, všechno se zdařilo a mohl bych vyjmenovat desítky dalších věcí. Teď jim leží v žaludku zimní stadion, za chvíli přijde Polanka a přijdou další. Je to zkrátka politické rozhodnutí vedení města Třebíče nebo respektive koalice, zastupitelstva, až budete mít možnost tyto věci ovlivňovat a já doufám, ve jménu obyvatel města Třebíče, že ta situace nikdy nenastane, tak to samozřejmě ovlivňujte. Pan Ký. Dobré odpoledne všem. Já se jenom pokusím stručně tady reagovat na kolegu Nováka a kolegu Baráka. Já se taky ještě považuji za mladého, leč možná o lehce generaci staršího, ale já si hlavně myslím, že ta dostupnost bytu je spíš dána současnou dobou a současnými úrokovými sazbami hypoték. To si myslím, že je první věc. A druhá věc je to, že ubývají lidé z měst této velikosti, jako je Třebíč, tak si myslím, že je celorepublikový problém. A myslím si, že to je také problém z toho důvodu, že větší množství lidí v dnešní době studuje vysokou školu. Je to více než před 20 lety statisticky. A ti lidé si v těch větších městech, kde ty vysoké školy jsou, tak si vytvoří různé kamarády, spolužáky a samozřejmě jsou tam potom i větší nabídky pracovních pozic. A ti lidé tam potom zůstávají. A já jsem si studoval vysokou školu jinde, ale zůstal jsem v Třebíči, mám tady vazbu
ale dovedu si představit, že kdybych v Brně bydlel těch 5 let, tak tam asi zůstanu. Já jsem dojížděl a mám vazby tady. Takže myslím si, že to je hodně i dáno tímto faktem, tím, že lidé hodně studují ty vysoké školy a prostě potom jdou do větších měst, kde mají větší příležitost. A nemyslím si, že by to bylo čistě jenom dáno tím, že v Třebíči nejsou byty. Tolik ode mě, děkuju. Děkuji. Paní Kutinová má technickou poznámku. Mám technickou, protože já jsem dala praktické připomínky, takže prosím vás, přestaňte si brát do pusy něco, co jsem neřekla. Nemluvila jsem o žádném stadionu nic, takže tohle je moje připomínka. Mluvila jsem prakticky, dávala jsem příklady, takže prosím, nechte si to, co vy považujete, jak vy říkáte, subjektivní myšlení. Vaše. Paní kolegyně, v momentě, kdy vy na někoho reagujete, musíte počítat s tím, že někdo bude reagovat i na vás. To je prostě normální zákon, tak jak ty věci fungují. Není možné se tvářit, že budu mluvit o druhých a sama toho budu nedotčena. Pan Joura? Tak já už se při svých šedinách za mladého úplně nepovažuji, takže budu mluvit o něčem jiném. Já si myslím, že v každém větším městě v České republice uslyšíte, že je nedostatek bytů, nedostatek parcel pro bydlení. Město proto udělalo tolik, že vyčlenilo velké plochy, aby těch bytů a těch rodinných domů, aby tady vzniklo co nejrychleji, co nejvíce. Asi si umíte spočítat, co to udělá, co taková nabídka udělá s cenou nemovitostí. Já nevím, jako nějaký základy, který mám prostě o fungování ekonomie a o fungování trhu, mi tak nějak jako napovídají, že by to mohl být pozitivní vliv. Děkuji. Děkuji. Pan kolega Chlachula. Dobrý den, vážené kolegyně, kolegové. Já bych si dovolil krátce jenom reagovat na pana kolegu Nováka, který vlastně nám tady představil nějakou jeho zkušenost z pozice mladého. Já se tady ještě mladým taky za mladého považuji a právě naopak jsem se setkal spíše ze situací, že když se takhle bavím se svými spolužáky z vysoké školy, který právě teď budou třeba za rok končit, tak ti právě hledají bydlení v menších městech. Nemůžou si dovolit to, aby bydleli v Brně a samozřejmě nemůžou si ani dosáhnout na hypotéku, aby si koupili byť malý 50-metrový byt někde v Brně, který stojí víc než 5 milionů korun. A to se nebavíme ani o tom, kolik tam stojí teďka nájemní byty. Čili tam představa, aby mladý člověk zůstal ve velkém městě, je prostě nemožná, anebo ho to bude stát naopak hodně peněz. A to, jak tady už bylo zmíněno, jak pan kolega Ký říkal, to si spíš myslím, že to je opravdu celostátní problém, že nám ve městě klesá počet obyvatel, není to spíš tím, že jak se tady například čtu na nějakém článku, není to spíš tím, že to je nějaký celostátní trend o tom, že lidé chtějí větší komfort v tom, že budou žít na vesnici, naopak, že rádi vymění to, že již třeba v nějaký byt vlastní, tak ho prodají a z toho si zrekonstruují vlastní nemovitost ještě ze zahradu na nějaké vesnici. Já jenom pro kontext, taky jsem bydlel rok v Brně, abych nemusel dojíždět z Třebíče na vysokou školu a platil jsem tam 5 000 korun měsíčně jenom za to, že jsem měl vlastní pokoj, který měl asi 1,5 na 2 metry. Že tam nešla dát ani postel, aby se tam vyšel pracovní stůl. A tohle jsou tržní ceny nájemného bydlení pro studenty, kteří si musí dělit vlastní byty, aby se tam mohli se stěhovat víc a mohli to utáhnout. A taková situace naštěstí v Třebíči ještě není a ty ceny nájemního bydlení jsou ještě na rozumné výši. A případně, kdo tedy má nějaké finanční problémy, myslím si, že příspěvky na bydlení jsou velmi benevolentní. Navíc, když se to teďka ještě před rokem nebo 2 roky zbenevolentnilo nařízením vlády, kdy na to dosáhne více lidí, tak si myslím, že této otázce opravdu není žádný problém. Děkuji. Děkuji. Pan Novák. Já bych tady rád zmínil ještě třeba jeden příklad, jak se k tomu třeba přistupuje v Plzni. Podívám se tady na jeden článek, první, který mě vyběhne, a máme tady, že Plzeň plánuje do roku 2026 stovky nových městských bytů. Ano, samozřejmě, Plzeň je na tom trošku jinak, ale i tak, když se podíváte na to, že město tady za poslední roky vybudovalo jeden dům s městskými byty, kterých je 25,
a Plzeň už jich spoustu má a navíc ještě další stoky chce udělat a případně další i zrekonstruovat, to je další samozřejmě záležitost, protože my ani nic pořádného nemáme, abychom do toho mohli nainvestovat ty peníze a přebudovat to na ty městské byty, aby tom ty občané mohli bydlet. Takže tohle to jsou ty přístupy, možná i částečné řešení toho problému, aby ty lidé neodcházeli z těch menších měst, jako je Třebíč, a právě jim poskytnout třeba v úvozovkách tento benefit, že to bydlení bude dostupnější a třeba právě tím, že to bude formou toho městského bytu. Ano, skutečně, je to o prioritách, je to o tom, do čeho město chce investovat desítky milionů korun. Je to svědomí každého zastupitele. Pro mě je to o tom, že já bych prostě ty peníze raději investoval do toho, že tady postavíme ještě třeba jeden nebo dva městské domy, kde by byly městské byty, a na základě toho by ty občané měli lepší příležitost na to sehnat dostupnější bydlení. To je zkrátka můj názor na tuto problematiku. Tak děkuji. Já jenom připomínám, že město Třebíč mimo toho domu na ulici Modřinova vlastní 500 bytů. Pan Barák? No, asi je to pořád málo, těch 500 bytů. Já budu reagovat na pana Kije, který on si částečně protiřečí tady tomu, co tady bylo. Zkrátka, anebo i pan Chlachula, s ním se dá částečně souhlasit. Ano, mladí nemají na to, aby platili nájmy v velkých městech, jdou do těch menších, ale my jsme měli vytvořit podmínky. Teď jsem viděl nějakou aktivitu, nevím, jestli je to přímo ČEZu nebo koho, který láká studenty technických škol na nějaké stáže na Dukovanech nebo na Temelíně, protože potřebují vlastně nové technické kádry pro budoucí rozšíření těchto elektráren. No a v podstatě, jako pokud tihleti mladí lidé, být třeba z jiných měst nebo i z velkých, jako budou na stáži na Dukovanech, no tak je samozřejmě bude zajímat, jestli by eventuálně byli schopni založit rodinu a potom se přestěhovat bydle v Třebíči, anebo jestli budou v Brně, nebo jestli budou někde úplně jinde. Tohle s tím souvisí. No a potom ještě ten argument s tím, že jako developer postaví a bude to dostupné. Já si myslím, že dobrá ilustrace toho, jak postupuje developer nebo soukromý vlastník, tak je, co se týká stavby rodinných domů. U nás na Novém Městě, že tam ta ulice Nová, teďka nevím, jak se přesně jmenuje, jak město rozprodalo jednotlivé pozemky na řadovky, tak tam velmi rychle, do roka a půl, všech těch 25-30 domů, nebo kolik jich tam je, byly postaveny. Zatím směrem k pekárně je několik hektarů pozemků, které jsou určeny také k výstavbě rodinných a bytových domů. Bylo to v majetku pana Horkého, nevím, jestli by se vypořádalo dědictví, kdo teď vlastní, ale každopádně tam to probíhá tak, že tam vlastně postupně začala ta výstavba, nebo tam to probíhá tak, že ten vlastník toho pozemku postaví hrubou stavbu a potom to za velmi, velmi vysoké peníze prodá těm zájemcům. A o to pomaleji to roste, že? Takže pokud bychom dali k dispozici lidem pozemky, kde budou moct stavět své pomocí, tak samozřejmě by ty domy, pokud by někdo chtěl ty domy, byly mnohem dostupnější. A přesně to město za posledních 5 let udělalo. Začalo to na ulici Alšova, kde byly 2 pozemky, dalších 5 pozemků bylo na ulici Švabinského, pak se přesunulo na kopce, kde bylo na kopci Východ, tuším, 13 pozemků, na kopci Západ těch zmiňovaných 28, pak 44 pozemků za poliklinikou a pokračujeme v tom dál, kde se připravují další pozemky, další lokalita je připravovaná Hájek 2. Ještě k té rychlosti výstavby na kopcích Západ. Ta výstavba byla téměř do roka nebo do dvou, to z toho důvodu, že jednotlivé řadové domy měly již platné stavební povolení. A další pozemky, které se připravují, bude 20 pozemků v Nehradově, které budou letos zasíťovány a budou nabídnuty lidem, aby si je individuálně koupili. Nevidím nikoho dalšího přihlášeného, diskuzi tedy končím a přejdeme k hlasování o bodu číslo 14. Pouštím hlasování a ptám se na váš názor.
21 zastupitelů bylo pro, 4 zastupitelé byli proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji pěkně. Pokračujeme dalším bodem a to je bod číslo 17. Žádost o prodloužení termínu společnost Alsiko. Tak děkuji za slovo. Pane starosto, tady se jedná o žádost společnosti Alsiko, dříve společnost Altreva Services SRO, která požádala o prodloužení termínu vydání stavebního povolení. Z původních 24 měsíců jim bylo povolení v roce, byla žádost o prodloužení v roce 2022 zastupitelstvem prodloužena o 42 měsíců a společnost Alsiko nyní přichází s žádostí o prodloužení o 120 měsíců. Tady zastupitelstvo by mělo rozhodnout o neprodloužení tohoto termínu o tak rozsáhlou dobu. Děkuji za představení, otvírám k němu diskuzi. Pan Barák. Proč jako pan Hruza říká, že by mělo zastupitelstvo přistoupit? Já si myslím, že předkladatel by měl mít nějaké rozumné řádné zdůvodnění. Měl by, že ten pozemek, který pokud to nebude prodlouženo, tak já předpokládám, že zřejmě, já nevím, do kdy teď mají termín, že to zřejmě nestihnou z těch materiálů, jak jsem četl, tak jako jaký bude další postup, nedá se s těmi dohodnout na nějakém kompromisu, nebo zkrátka tady s velkou slávou ty pozemky v té průmyslové zóně na té Rafaelce byly prodávány a potom to vypadá tak, že tam, pokud si pamatuju, tak se tam vůbec nic neděje. Takže nějaký podrobněji byste mohl, pane Hruzo, k tomu, co jste řekl? Tak já to okomentuji, pan kolega Hruza říkal, že to je doporučení zastupitelstvu zde neprodloužit tu lhůtu a to doporučení je z toho důvodu, že společnost Alsiko na rozdíl od těch ostatních společností ta jednání s nimi probíhala, a nicméně oni si podali žádost o prodloužení o 10 let a nevyvíjí zatím žádnou aktivitu. V bodě číslo 18 máme žádost společnosti Veraverk, kteří již podali žádost o stavební povolení, případně nějaké práce tam připravují. Společnost Alsiko po jednání s námi, kde nás ubezpečila, že chce připravit projektovou dokumentaci, si rázem podala žádost o prodloužení 10 let, že tam 10 let nic nechce dělat. A to je důvod, proč s tím město nesouhlasí. Budeme samozřejmě postupovat podle smlouvy, která mluví o smluvních pokutách a v extrémním případě až potom o navrácení pozemku. Tak nevidím nikoho dalšího přihlášeného, končím tedy diskuzi k bodu číslo 17 a přejdeme k hlasování. Spouštím hlasování k bodu číslo 17. A ptám se na váš názor. Dva zastupitelů bylo pro, nikdo nebyl proti, 3 zastupitelé se zdrželi, návrh byl přijat. Děkuji pěkně. Pokračuje bodem číslo 18, žádost o prodloužení termínu společnost Veraverk a stejná lokalita. Pan kolega Hruza, prosím. Tak děkuji, pane starosto, vy už jste to svým způsobem nakousl, tu problematiku. Je to stejná lokalita, firma Veraverk, která ve stejné lokalitě také zamýšlí rozšíření své podnikatelské činnosti. Tady dochází k prodloužení, nebo měli bychom odsouhlasit jejich žádost, schválit jejich žádost o prodloužení termínu. Tady je to pouze teda na 60 měsíců, tedy o jeden rok. Děkuji, otvírám diskuzi k tomuto bodu. Nevidím nikoho přihlášeného, diskuzi končím a přejdeme k hlasování o bodu číslo 18. Spouštím hlasování a ptám se na váš názor. Dvacet pět zastupitelů je pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji pěkně. Přejdeme k bodu číslo 19. A tady se omlouváme, kolegové, za chybu, která byla v názvu, kterou máte ve svých materiálech, případně v usnesení. Jedná se žádost o finanční dotaci tělocvičné jednoty Sokol Třebíč, nikoli tělovýchovné. Tělocvičná jednota Sokol Třebíč požádala město Třebíč o dotaci, kterou by vyřešila spolufinancování úpravy tribun Sokolského stadionu, který
slouží veřejnosti ke sportování a bude sloužit také všesokolskému sletu, který tam proběhne 25. května. Vzhledem k tomu, že město Třebíč vždy se snaží pomáhat společnostem a spolkům, které vykonávají prospěšnou činnost pro život v Třebíči, tím, že se spolupodílí na jejich aktivitách, je zde návrh Rady města poskytnout zmíněnou dotaci. Kolegyně Kafoňková, předpokládám, se stanoviskem finančního výboru. Finanční výbor doporučuje tuto dotaci poskytnout. Děkuji pěkně za stanovisko finančního výboru. Nikdo další přihlášený není, končím tedy diskuzi a přejdeme k hlasování o bodu číslo 19. Spouštím hlasování a ptám se na váš názor. Pět zastupitelů bylo pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji pěkně. Pokračujeme bodem číslo 20, zde si dovolím, kolegové, otevřít body 20 a 21, závěrečný účet města Třebíče za rok 2023 a účetní závěrka za rok 2023. Materiály, které máte předloženy, si myslím, že jsou vypovídající a je z nich patrné, jakým způsobem hospodařilo město v roce 2023 a jak vypadá jeho účetní závěrka. Stanovisko finančního výboru, paní kolegyně Kafoňková. Oba dva dokumenty, závěrečný účet města i účetní uzávěrku za rok 2023, finanční výbor také doporučil ke schválení. Děkuji pěkně za stanovisko finančního výboru. A ptám se, zda má někdo nějaký příspěvek do diskuze. Jenom přidávám ještě informaci, že na úřední desce byl závěrečný účet města vyvěšen po dobu 15 dnů a nebyla k němu vznesena žádná připomínka. Končím tady diskuzi a přejdeme k hlasování o bodech číslo 20 a 21. Spouštím hlasování a ptám se na váš názor. Jedna zastupitelů bylo pro, nikdo nebyl proti, 4 zastupitelé se zdrželi, návrh byl přijat. Návrhy byly přijaty. Pokračujeme bodem číslo 22, rozpočtové opatření číslo 3 2024. Milé kolegyně, kolegové, v rámci přílohy máte předloženo rozpočtové opatření číslo 3, které převádí finanční prostředky z jednotlivých kapitol mezi sebou. Takže celkový dopad na rozpočet města je 30 000 korun v příjmech i ve výdajích. Ptám se, zda k tomu má někdo nějakou poznámku. Paní předsedkyně finančního výboru, prosím. I tento materiál rozpočtové opatření finanční výbor schválil v pondělí. Děkuji. Děkuji pěkně za stanovisko finančního výboru. Diskuzi končím a přejdeme k hlasování o bodu číslo 22. Spouštím hlasování a ptám se na váš názor. Jedna zastupitelů bylo pro, nikdo nebyl proti, 4 zastupitelé se zdrželi. Návrh byl přijat. Děkuji pěkně. Pokračujeme bodem číslo 23. Doplnění návrhu na pořízení změny číslo 2b územního plánu města Třebíče. Milé kolegyně a kolegové, je zde předkládán návrh na doplnění návrhu na pořízení změny číslo 2b územního plánu města Třebíče. Na začátku roku 2023 zastupitelstvo rozhodlo o pořízení změny číslo 2, která následně byla rozdělena na 2A a 2B. 2A se týkalo pouze zapracování legislativních úprav a norem a 2B změna obsahuje faktické návrhy na změny územního plánu. Nyní jsou zde doplněny některé návrhy ze strany samosprávy. Všechny informace se nachází v přílohách i se stanovisky příslušných dotčených orgánů. Otvírám diskuzi k tomuto bodu. Pan Novák. Já bych se v tomto bodě chtěl zeptat na záležitost, která je označena číslem 11 v tom pořadí.
a je to zrušení navržené vodní plochy v katastrálním území pod Klášteří, tak z jakého důvodu k tomu dochází, jestli k tomu můžete dát nějaké bližší informace? Poprosím paní vedoucí odboru rozvoje územního plánování, paní Sklenářovou. Dobré odpoledne. Tato plocha byla požadována už do, vlastně v rámci pořizování nového územního plánu, to je asi před 7-8 lety. Majitel pozemku tenkrát to chtěl zařadit do, jako plochu prostě pro, nebo vodní plochu do územního plánu, ale jakož nedošlo vůbec k realizaci, tak jsme se rozhodli, že to z územního plánu vyjmeme. Děkuji za osvětlení. Dále nikoho přihlášeného nevidím, diskuzi tedy končím a přejdeme k hlasování o bodu číslo 23. Spouštím hlasování a ptám se na váš názor. ...21 zastupitelů bylo pro, nikdo nebyl proti, 4 zastupitelé se zdrželi, návrh byl přijat. Děkuji pěkně, pokračujeme bodem číslo 24, pořízení změny číslo 3 územního plánu Třebíče. Pořízení změny číslo 3 spočívá v zařazení několika ploch pro obnovitelné zdroje energie. Obě dvě plochy, které jsou předmětem pořízení změny číslo 3 územního plánu, máte detailně popsány v přílohách i s jednotlivým popisem a stanovisky. Otvírám diskuzi k tomuto bodu. Paní Kutinová, prosím. Mně se tady na tomhle nelíbí to, že je to orná půda. Mě opravdu bych byla, a v tato město můžu pochválit, že jde cestou tím, že to dává na domy. A tady vlastně ten plán, který je soukromého vlastníka, tak je to vlastně všechno na velkém prostranství, takže za mě tedy, jestli mě to můžete vysvětlit, proč nebo jakým způsobem blíže, proč vlastně tohle toto nevadí. Děkuju. Děkuji za ten dotaz. Já poprosím kolegu, aby promítl mapu, ve které je několik informací, tak v první řadě musím říct, že stát Česká republika velmi intenzivně podporuje obnovitelné zdroje ve formě větrných elektráren a fotovoltaických panelů na polích. Je zde jedno zásadní a základní omezení a to je, že fotovoltaické elektrárny na polích mohou být pouze na půdě bonity číslo 3 a 4, to znamená na těch nejhorších půdách. Nikde jinde to není dovoleno. Když se podíváte na mapu, která je promítnuta za mnou, tak na té mapě jsou všechny plochy, o které projevili soukromí zájemci zájem umístit tam fotovoltaické elektrárny. Většina těch ploch byla zamítnuta některé rozhodnutím životního prostředí, respektive Krajského úřadu kraje Vysočina, některé na základě rozhodnutí samosprávy města Třebíče po debatě s životním prostředím našeho městského úřadu. Zůstaly tam dvě plochy, obě dvě plochy samozřejmě musí splňovat to, že jsou na půdě číslo 3 a 4, to znamená nejhorší bonity a samozřejmě, jak jste se dočetli, obsahují i povinnost, aby tyto plochy byly osázeny zelení tak, aby nerušili krajinný ráz. Těch ploch v návrhu bylo daleko více, my jsme nakonec reflektovali pouze na dvě, ale znovu opakuji, zájem českého státu je poměrně velký, aby těchto věcí bylo více a více. My se snažíme to držet v nějakých rozumných mezích a to si myslím, že se nám podařilo. Tak nikoho dalšího přihlášeného nevidím, diskuzi tedy končím a přejdeme k hlasování o bodu číslo 24. Spouštím hlasování a ptám se na váš názor. 20 zastupitelů bylo pro, 4 zastupitelé byli proti, 1 zastupitel se zdržel, návrh byl přijat. Děkuji pěkně, pokračujeme bodem číslo 25 a dovolím si otevřít i bod číslo 26, pořízení zrušení regulačního plánu centra města.
Jak jste si, milé kolegyně a kolegové, přečetli v materiálech, pořízení zrušení regulačních plánů, které jsou zde navrženy, vychází i z potřeb platné legislativy, která nás donutí, aby tyto zastaralé dokumenty nejpozději do roku 2028 byly zrušeny, nepíš neodpovídají aktuální platné legislativě. Když vezmeme regulační plán centra města, tak stávající prvky územního plánu pro centrum města již plně nahrazují ty prvky, které jsou v regulačním plánu. A co se týče regulačního plánu obytné lokality Táborská, tam kromě této podmínky ještě platí to, že tato lokalita je téměř zastavěna, tudíž regulační plán již tam pozbývá svého důvodu. To je důvod, proč navrhujeme zrušit tyto regulační plány, které v podstatě jsou zastaralé. Otvírám diskuzi k těmto dvěma bodům. Nevidím nikoho přihlášeného, diskuzi teda končím a přejdeme k hlasování o bodech 25-26. Spouštím hlasování a ptám se na váš názor. ...21 zastupitelů bylo pro, nikdo nebyl proti, 4 zastupitelé se zdrželi. Návrh byl přijat, děkuji pěkně. Pokračujeme bodem číslo 27, stavební úpravy sportovní haly Leopolda Pokorného. Město Třebíč připravuje rekonstrukci haly Leopolda Pokorného, která bude spočívat ve výměně oken, zateplení a vnitřních úprav, především v podobě vzduchotechniky. Spousta práce již na hale Leopolda Pokorného byla provedena, je tam nová střecha a komplet je nové sociální zázemí a šatny. Město Třebíč připravuje tuto aktivitu realizovat pomocí dotačních titulů a k tomu, aby mohlo žádat o dotační příležitosti, je nutné vyjádřit souhlas se budoucím finančním spolupodílem. Proto je zde návrh zastupitelstvu souhlasit s realizací a zajištěním vlastního podílu na financování této budoucí akce. Otvírám diskuzi k tomuto bodu. Nevidím nikoho přihlášeného, diskuzi tedy končím a přejdeme k hlasování o bodu číslo 27. Spouštím hlasování a ptám se na váš názor. 23 zastupitelů bylo pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Návrh byl přijat. Pokračujeme bodem číslo 28. Přidělení finančního spolupodílu programu regenerace městských památkových rezervací a městských památkových zón. Předkladatelem tohoto materiálu je pan kolega místostarosta Pavel Janata. Prosím. Děkuji za slovo. Toto rozdělení, respektive přidělení finančního spolupodílu z dotačního programu Ministerstva kultury, tedy programu regenerace městských památkových rezervací a zón, tady probíráme touto dobou každoročně. Je to program, kde Ministerstvo kultury přiděluje prostředky na obnovy a rekonstrukce, úpravy nemovitostí v památkových zónách a rezervacích. My vždycky dáme dohromady, respektive sezbíráme podněty od vlastníků nemovitostí, kteří je mají v této naší památkové zóně. To, co se sešlo pro letošní rok, máte v příloze číslo 1, to je ta rekapitulace. Tam je těch záměrů 12 v celkové hodnotě přes 32 milionů korun. A z této hodnoty vychází potom i ta kvóta, kterou ministerstvo jednotlivým městům s těmito zónami přiděluje. Čím je tady víc těch záměrů, tím je větší šance získat víc peněz. Město Třebíč v letošním roce získalo z tohoto programu budget, který je ve výši 1 395 000. Snahou a i v doporučeních v pravidlech tohoto programu se praví, že nemá ta částka být příliš tříštěná, aby se to nerozmělňovalo, ale aby to skutečně pomohlo těm potřebným projektům.
A takový ten přístup náš městský k tomu je ten, že je žádoucí, aby byly dokončeny ty projekty, které jsou rozfázovány na etapy v jednotlivých letech, aby se to netáhlo příliš dlouho, takže ty také preferujeme. A existuje k tomu pracovní skupina, která to projedná, navrhne nějaké řešení. To řešení je projednáno s jednotlivými žadateli, jestli v případě, že dostanou uvažovanou částku, je to pro ně dostatečné pro to, aby do té akce vůbec šli, anebo prostě je to jinak. Na základě všeho toho, co jsem řekl a projednání v pracovní skupině a následném projednání s žadateli, je tady doporučení pracovní skupiny, které projednala Rada města a doporučuje to takto i zastupitelstvu, poskytnout podporu čtyřem projektům, což je v příloze číslo 2. Týká se to čtyř žadatelů v těch prvních třech případech se jedná o církevní objekty, které, a jsou to všechno akce, které už v minulosti započaly a které by měly pokračovat. Ten rabínský dům na třetím řádku bude letos dokončena ta záležitost, takže tam je žádoucí to podpořit. A pak je tam jeden soukromý dům na náměstí, kde by měla být opravena opěrná zeď ve dvorní části tohoto domu. Tak, tolik návrh, který prošel všemi potřebnými procedurami. Pravidla programu říkají, že rozdělení, přidělení těchto finančních prostředků musí schválit zastupitelstvo. A ještě jsem zapomněl zmínit, že je tam povinný spolupodíl příslušné obce města, který je minimálně 10% z celkových nákladů. Takže takto vypadá tedy finále, to je ta příloha číslo 2. A ta bude předmětem hlasování. Děkuji, pane starosto. Děkuji pěkně za představení tohoto bodu. Otvírám k němu diskuzi. Nevidím nikoho přihlášeného, diskuzi končím a přejdeme k hlasování o bodu číslo 28. Spouštím hlasování a ptám se na váš názor. Pět zastupitelů bylo pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji pěkně. Pokračujeme bodem číslo 20. Obecně závazná vyhláška číslo 2/2024, kterou se mění obecně závazná vyhláška města Třebíče číslo 4/2023 o místním poplatku za užívání veřejného prostranství. Jedná se o bod číslo 29. Předkladatelem tohoto materiálu je pan kolega Janata, prosím. Děkuji za slovo. Tady se jedná o velmi jednoduchou novelizaci obecně závazné vyhlášky, respektive ano, obecně závazné vyhlášky o místním poplatku za užívání veřejného prostranství. Ta změna se týká jedné jediné položky a sice je to položka za umístění zařízení sloužících pro poskytování prodeje na Karlově náměstí. Tady jde o tu záležitost, kterou jsme tady jako žádoucí v podstatě zavedli po rekonstrukci náměstí s tím, že chceme, aby se tam objevovaly přes sezonu takzvané food trucky, případně podobná zařízení. V loňském roce se tam vyskytly dvě mobilní zařízení, obě byly v podstatě takové ty mobilní kavárny pojízdné a po zkušenostech z té loňské sezony se ukázalo, že ta nastavená výše poplatku je velmi vysoká a z té kávy, případně z drobných cukrovinek, které myslím v jednom případě k tomu byly také prodávány, se na to jenom velmi těžko dá jaksi vydělat. Tak jsme přistoupili ve snaze umožnit a pokud možno ještě rozšířit tu nabídku pro další sezónu a sezóny k poměrně razantnímu snížení tohoto poplatku a
to máte v materiálu uvedeno z 1500 na 150 korun za metr čtvereční a měsíc, je to tedy paušální měsíční částka. V ničem jiném v té vyhlášce změna není. Děkuji. Děkuji za představení tohoto materiálu, otvírám k němu diskuzi. Nevidím nikoho přihlášeného, diskuzi končím a přejdeme k hlasování o bodu číslo 29. Spouštím hlasování a ptám se na váš názor. ...24 zastupitelů bylo pro, nikdo nebyl proti, jeden zastupitel se zdržel. Návrh byl přijat, děkuji pěkně, pokračujeme bodem číslo 30. Vstup města Třebíče do Sdružení vydavatelů radničních zpravodajů České republiky zapsaný spolek. Předkladatelem tohoto materiálu je pan kolega Hrůza, prosím. Ještě jednou hezké odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Město Třebíče je vydavatelem Třebíčského zpravodaje, to všichni víme, a nyní máme možnost vstoupit jako město do Sdružení vydavatelů radničních zpravodajů České republiky zapsaný spolek. Výhody tohoto členství máte, prosím, ne, nebudu tady přečítat všechny, máte je na úvodní straně tohoto materiálu. Co se týče, co nás to bude stát, je to 5000 korun na kalendářní rok, pokud se staneme členy tohoto sdružení. Pokud dnes zastupitel to schválí, tento vstup do sdružení, tak nás tam bude zastupovat tisková mluvčí a šéfredaktorka Třebíčského zpravodaje paní Iriny Marta-Kydisová. Děkuji pěkně za představení tohoto materiálu, otvírám k němu diskuzi. Nevidím nikoho přihlášeného, diskuzi končím a přejdeme k hlasování o bodu číslo 30. Spouštím hlasování a ptám se na váš názor. 24 zastupitelů bylo pro, nikdo nebyl proti, jeden zastupitel se zdržel, návrh byl přijat. Děkuji pěkně. Dalším bodem dnešního jednání je volba člena finančního výboru zastupitelstva města Třebíče. Zastupitelstvo města Třebíče zřídil na svém ustavujícím zasedání finanční výbor, který a následně rozhodl, že bude 9členný. Vzhledem k tomu, že jeden stávající člen finančního výboru poslal své odstoupení z pracovních důvodů. Je zde návrh na jmenování a volbu jiného člena finančního výboru dle návrhu politického uskupení, za kterého byl první navržený. Otvírám diskuzi tady k tomuto bodu. Nevidím nikoho přihlášeného. Přejdeme tedy k hlasování o tom, že zastupitelstvo města volí v souladu se zákonem o obcích členem finančního výboru pana Ondřeje Havlenu. Spouštím hlasování a ptám se na váš názor. 24 zastupitelů bylo pro, nikdo nebyl proti, jeden zastupitel se zdržel, návrh byl přijat. Děkuji pěkně. Dalším bodem dnešního zasedání je bod Různé. Prosím, kolegyně, kolegové, vaše dotazy do bodu Různé. Panovák. Já bych tady rád ještě otevřel jedno dopravní téma, teďka konkrétně problematiku městské hromadné dopravy, protože jsem si přečetl nyní článek z Třebíčských novin, který má nadpis Nový dopravce problémy řeší. Mě by obecně zajímalo tedy, jaké problémy se aktuálně řeší, v jakém je to stavu ty přípravy, protože v tom článku je i naznačeno nebo řečeno, že zástupci města, že získali dojem o tom, že se k tomu přistupuje zodpovědně, pokud to tak skutečně je, tak je to samozřejmě v pořádku. Nicméně zeptal bych se ještě na dvě konkrétní věci z hlediska tohoto tématu a to první je, jestli máte informace o tom, zda probíhá oslovování stávajících řidičů dopravce, který provozuje městskou hromadnou dopravu, protože spousta řidičů se na to ptá se na to i mě konkrétně a myslím si, že by bylo fajn to tady zmínit, v jakém je to stavu. A potom je druhá záležitost, která může být potenciálně problematická, myslím si, že problematická bude, a to bylo také zmíněno a v tom článku, a to je podjezd na ulici Nádražní.
Ta problematika je důležitá z toho důvodu, že 10 z 24 autobusů budou elektrobusy, které jsou výrazně vyšší než standardní autobusy a pod tím viaduktem neprojedou. Jsou vysoké zhruba 3,4 metrů a ten viadukt má 3 metry, tudíž prostě to není technicky možné. A mě by zajímalo, jakým způsobem to hodlá nový dopravce řešit, respektive jaké jsou možnosti, protože vzhledem k tomu, že ten stávající systém se víceméně vzal a narouboval na tu novou smlouvu, myslím tím provozní koncept, to, jak ty autobusy jezdí, jaké mají oběhy, což znamená, že ty vozidla jezdí na jednotlivých spojích postupně a většina těch oběhů vozidel má samozřejmě i v trase linku číslo 1, která jezdí pod tím viaduktem, což právě může přinést ty poměrně zásadní komplikace. Takže jaké jsou možnosti toho řešení a v jakém je to stavu? Samozřejmě, když doplníte něco dalšího z těch případných jednání, tak to bude jedině dobře. Tak děkuji za ten dotaz. Poprosím pana kolegu Janatu. Děkuji. Pokusím se stručně. Proběhlo úvodní jednání s novým dopravcem, kde nám představil detailněji to, jak připravuje celý kontrakt, jak se chystá na zahájení provozu městské dopravy v Třebíči od příštího roku. To jednání bylo za účastí vedení města a vedení firmy Bors Břeclav. My jsme právě z tohoto jednání nabyli dojem, že nový dopravce si je plně vědom všeho, prakticky toho, co je potřeba ještě zařídit, připravit, přichystat, dohodnout, protože to opravdu není úplně jednoduchá záležitost s tím, že prostě jeden dopravce skončí a druhý den druhý jezdí. Bude tam celá řada věcí, které budeme řešit ještě i v průběhu dalších měsíců. K těm konkrétním dotazům, které zazněly, co se týká řidičů, a já mohu říct, že nejen řidičů, ale prakticky nový dopravce nám přislíbil, že osloví nejen řidiče, ale všechny zaměstnance současného dopravce, kteří mají co dočinění s městskou autobusovou dopravou v Třebíči, s nabídkou zaměstnání u firmy, tedy u nového dopravce. Jak je to daleko v tuto chvíli, aktuální informaci úplně nemám, nevím, jestli případně vedoucí odboru Eva Dvořáková by měla konkrétnější informaci, ale bylo nám toto jednoznačně přislíbeno, že budou osloveni všichni a přechod bude nabídnut všem. Samozřejmě závisí to i na rozhodnutí těch jednotlivých zaměstnanců. Co se týká viaduktu u náměstí, respektive té podjízdné výšky, i to bylo předmětem jaksi naší debaty s tím, že nový dopravce si je vědom tohoto problému a pokud vím, tak ho řeší i s výrobcem autobusů, takže předpokládám, že to nějakým způsobem vyřešeno bude, byť v tuto chvíli to konkrétní řešení zatím neznám. Co se týká dalších věcí, je toho poměrně dost. Řešíme také tu preferenci, odbavovací systém, všechno, jak bude fungovat. Já možná bych poprosil potom případně ještě o nějaké další konkrétní dotazy, anebo o doplnění buď ze strany pana starosty, který u toho úvodního jednání byl taky popřípadě vedoucí odboru, protože po tom úvodním jednání ještě na odboru dopravy proběhlo minimálně jedno, nevím jestli víc, další jednání už vyloženě technického a praktického charakteru a zatím máme dojem, že dopravce skutečně k tomu přistupuje zodpovědně a jak si doufáme, že všechno klapne a že se ten přechod k novému dopravci podaří. Já vždycky říkám v ideálním případě tak, aby cestující se jenom podivil, že autobus vypadá trochu jinak než ten, kterým jezdil doteď, ale jinak ten
komfort a ta služba byla v podstatě minimálně zachována. Děkuji. Tak děkuji. Dále do bodu různé. Pan Novák. Já jsem nevěděl, jestli právě nebudete ještě reagovat, pane starosto, nebo paní vedoucí odboru dopravy. Já myslím, že zaznělo vše, co zaznít mělo v kontextu vašich dotazů. Dobrá, tak já bych to s dovolením teda ještě doplnil, protože ten viadukt na ulici Nádražní je skutečně za mě jako velký problém, který může ovlivnit i směny řidičů a může to být jako dost nepříjemné a nepraktické pro ty řidiče, proto já to tady i z toho důvodu otevírám a když tady zaznělo, že dopravce řeší technické záležitosti s výrobci vozidel, tak na to řešení jsem zvědavý. Uvidíme, jak to tady dopadne, ale jaké jsou v tomto případě další alternativy, protože samozřejmě technika a konstrukce těch vozidel umožňuje pouze některé záležitosti, takže jaké jsou další alternativy, protože když si vzpomenu na nějaké doplňující dotazy tehdy z toho zadávacího řízení, z toho výběrového řízení, které proběhlo, tak tam byla zmiňována možnost třeba přetrasování linky číslo 1 zpátky k nemocnici a dále po ulici Kosmákova, nebo tam byla záležitost taková, že by se mohlo změnit dopravní režim po objízdné trase vlastně přes nejbližší železniční přejezd, tak je toto stále aktuální? Ne, není to aktuální, ani to nikdy nebylo ve hře. To byla jedna z prvních otázek, kterou jsme měli na nového provozovatele na tom úvodním jednání, které proběhlo v únoru letošního roku. Odpověď nového provozovatele byla, že ví o viaduktu v Třebíči, ví o tom ze zadávací dokumentace a počítá s tím, že má řešení, kterým to vyřeší tak, aby to bylo plně funkční a my už se nezajímáme o to, co by bylo, kdyby a podobně. Byli jsme ubezpečeni, že to pro ně není problém. Pan Seibert, prosím. Dobrý večer ještě jednou. Opoziční zastupitel má oponovat. Já jsem v prekární situaci. Já nemůžu oponovat, protože ta zatáčka na Velkomezeříšské, o které jsem tady dvakrát mluvil v různém, tak je teď ve stavu, že už tam prostě neprojde ani myš. Ale já jsem našel místo, kde taky někdo jezdí, kam nemá. A sice je to v Lístčí, do kterého si jezdí někdo na čtyřkolce. A existuje tam v podstatě jediné místo, kudy se tam dá vjet, a taky tam ty stopy čtyřkolky byly. A je to sice ten nájezd za hřištěm Horáckého fotbalového klubu před tím kinologickým cvičištěm, kde byl před několika lety udělaný takový ten pěkný sjezd pro koně pana Slámy. Tak to teď využíval ten čtyřkolkáč. A to si myslím, že nebude potřebovat 16 pěkných sloupků, že se to bude dát vyřešit jednodušeji. A když teda jsem v tom Lístči několikrát byl, tak jsem se ještě díval, že na té spodní cestě při přístupu od mostu na ulici Sportovní pod vyhlídkou se propadla ta venkovní část té cestičky. Tak děkujeme za podněty, my je prověříme. Já si dovolím ti, Milane, oponovat. Já si myslím, že nejenom myš, ale i o něco větší zvířata tam projdou v té zatáčce. Tak, protože nevidím přihlášeného nikoho, pan Barák. Já bych se rád vrátil k těm domečkům a bytům pro inženýry z Dukovany. Já bych poprosil pana Leitnera, aby promítl ten odkaz, který jsem poslal na mail. Tak, to je ten článek, on je teda zamčený. Škoda, že tam není ta krásná fotka pana starosty, jak ukazuje, jo, je tam, jak ukazuje ty domečky a bytečky, takže já, je to zamčené, já přečtu tu část, která se jednoznačně dá podle mého názoru vyložit tak, že je to nachystané pro budoucí budovatele, zaměstnance elektrárny. Nebudu to číst celé, začínám zhruba v poslední třetině.
V místě budou tři dotační nádrže na zadržování dešťové vody okolo chodničky, upraví se zeleň, uvedl starosta s tím, že vše je podrobně načasované i z hlediska možného příchodu nových obyvatel do Třebíče. Zastupitelé chtějí schválit záměr prodeje pozemku za 3 týdny. Ten bude zveřejněn celorepublikově. Zájemci o pozemky se budou moci se záměrem seznámit, pak složí jistotu a v srpnu proběhne elektronická aukce. To už bude znám dodavatel výstavby 5. případně 6. bloku v Dukovanech, prohlásil Pacál. Město totiž kalkuluje s tím, že domy ve vídeňském rybníku budou lákadlem pro pracovníky, kteří se kvůli novým Dukovanům do Třebíče přistěhují. Stavba nových bloků má začít v roce 2030 a právě ten rok má být nová čtvrť hotová. Konec citace. Nevím, kde je tam informace o tom, že by se o prodej těchto domů nemohl ucházet kdokoliv jiný. Ale asi čtu špatně mezi řádky. Pan Barák? Nikde informace o tom, že by se nemohl ucházet nikdo jiný, není. Ale jednoznačně z vašeho projevu plyne, že je to určené, že doufáte, že to bude pro ty budoucí pracovníky. A samozřejmě s příchodem těch budoucích pracovníků se podmínky na trhu nemovitosti v Třebíči významně změní, takže ti, co teď mají problémy s tím, aby za rozumných podmínek získali například pozemek pro výstavbu rodinného domu nebo nájemný byt, tak samozřejmě se výrazně zhorší. Takže tak to je. Já nebudu oponovat tomu, co vám z toho vyplývá, ale myslím si, že všem, kteří mají zájem o to, aby se v Dukovanech stavěl 5., případně 6. blok, je jasná a naprosto zřejmá souvislost s bytovou výstavbou, s občanskou vybaveností a s dalšími věcmi, kde se to projeví nejenom ve městě Třebíče, ale i v ostatních obcích. A všechny obce se na to připravují a je dobré, že se na to připravuje i město Třebíč. Pan Barák? Ale málo která obec se obchází nebo už neřeší problémy stávajících občanů příslušné obce nebo města, tak jako je to v Třebíči. Ano, ani Třebíč není holostejná vůči tomu, jaké problémy mají občané města Třebíče. A právě proto se snaží například řešit dopravní situaci tlakem na vládu, aby byla konečně vybudována přeložka silnice 1/23. A už vidíme světlo na konci tunelu a pevně věříme, že ti, kteří se tomu snaží zabránit, nebudou úspěšní. Tak, vidím přihlášeného někoho z veřejnosti, tak prosím. Takže dobrý den, upozorňuji vás, že z hlediska jednacího řádu máte možnost 3 minuty případně poté pokračovat. Prosím. Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, dobrý den. Já se jmenuji Martin Pangrás a už jsem zde vystupoval v loňském roce a stejně jako tehdy tady vystoupím jménem spolku Žijeme v Židech. Já jsem tady loni vystoupil s krátkým příspěvkem, který se týkal obnovování zaniklých průchodů v Židech a zvelebování prostranství, které jsou zanedbané. To jsou pořád naše témata, budou naše dlouhodobá témata. Dalším naším tématem je oživení židovské čtvrti i mimo turistickou sezónu. My k tomu vymýšlíme různé konkrétní akce. První, která se uskutečnila, byl víkend otevřených dvorků a domů, který se uskutečnil 23. a 24. března. My jsme věřili, že to bude úspěch, ale musím říct, že realita přečila naše očekávání. V sobotu 23. března se tam objevilo něco mezi 700 a 800 lidí a v neděli něco přes 500. Další víkend otevřených domů a dvorků, na který bych vás chtěl pozvat, se bude konat poslední dubnový víkend 27. a 28. 4. Je to v takovém krátkém intervalu proto, že 26. v pátek se bude slavnostně otevírat otevřený rabínský, nově opravený rabínský dům, o kterém tady dneska byla řeč v jiné souvislosti, a je to příležitost ho vidět skutečně od půdy až po přízemí.
která zřejmě se už jako nebude opakovat nikdy, protože církev Československá husitská už tam má nějaké nájemce na ty byty a tak dále. Jo, čili tohle je jedinečná příležitost, bude tam dalších 11 domů, z nich asi půlka byla už k vidění minulé, půlka bude nově. Takže myslím si, že to bude stát za to a chtěl bych vás na to všechny srdečně pozvat. Ještě, pardon, jsem ještě chtěl poděkovat Městskému kulturnímu středisku, který nám pomáhalo s tou organizací, a po akci se nám ozvalo i oddělení incomingu města Třebíče, ozvala se nám destinační agentura Třebíčsko, takže tím chci poděkovat za spolupráci a určitě v ní budeme rádi pokračovat dál. Děkuji za tento příspěvek. Já jenom využiju té příležitosti, abych poděkoval vám a vašemu spolku za aktivity, které provádíte, a nabídl vám, že město Třebíč má agendu s názvem Participativní rozpočet 1000 maličkostí, ve kterých je možno dávat návrhy na úpravy právě veřejného prostranství s tím, že město posoudí a případně zafinancuje. Takže budete-li mít zájem, neváhejte se na nás obrátit. Já teda využiju vaší repliky, moc děkuju. Musím říct, že nejvíc nás trápí některé takové obludy, které pár tisíc nespraví, navíc je to soukromý majetek. Jo? Konkrétně teda dědictví po panu Horkým, to je přímo vedle informačního centra Zadní synagoga, zanedbaná budova, je tam nějaká všichni znáte, asi tady všichni kýváte, takže to je třeba jako, je asi to nejhorší, co tam je, ale jsou tam i další dva, tři, čtyři domy, které... nebudu už to jakoby dál rozvíjet, takže děkuju, určitě využijeme i těch tisíců nebo větších tisíců na drobnosti. Dobře, děkuju. Paní Kutínová? Já bych jenom zareagovala za tu akci, kterou spolek udělal, protože nejenom já, ale i pár mých známých, kterým jsem o této akci dala vědět z jiných měst, si tohle nenechali ujít, a klobouk dolů za organizaci a za to, jakým způsobem se všichni majitelé těch domů k tomu postavili, a bylo to opravdu skvělé. Takže kdo z vás a z řad veřejnosti, kdo si to nechal ujít, tak prosím běžte. Opravdu to bylo skvělé. Tak děkuji za tento příspěvek. Nevidím nikoho dalšího přihlášeného, diskuzi tedy končím. Posledním bodem dnešního zasedání zastupitelstva je závěr. Vážené kolegyně, milí kolegové, děkuji vám za účast na druhém zasedání zastupitelstva města Třebíče v roce 2024 a srdečně vás zvu na další zasedání zastupitelstva, které proběhne ve čtvrtek 20. června v 16 hodin na tomto místě. Přeji vám pěkné odpoledne a hezký večer.